Dobré odpoledne, vážení diváci. Zdravíme vás z našeho pražského studia. Já jsem Tadeáš Kríbl a je tady se mnou i můj partner Lukáš Vlasák. Dobré odpoledne. Je před náma sedmá partie zápasu Magnuse Carlsena s Fabianem Caruanou. A do začátku partie máme ještě 2 minuty. Už tady vidím i netrpělivé diváky, kteří se ptají, kdo vyhrál soutěž. A výherce soutěže u 6. hracího dne o DVD Roberta Cveka už máme, takže to můžeme vyhlásit. Určitě to ještě zopakujeme v průběhu našeho přenosu. A vítězi se stávají pan Branislav Karel, pan Hájek a také Vojta Šádek, který určitě bude rád. Nevím, jestli se to už dozvěděl z e-mailu, jestli byl Honza Jílek ze serveru šachy.cz, který tu soutěž pořádá a který dával soutěžní otázky, jestli jej už kontaktoval, ale každopádně výherci budou kontaktováni e-mailem. No a dneska máme samozřejmě také další soutěžní otázky. A ty vám řekneme až za chvíli, protože ještě bychom se měli pobavit o tom, jak bude vypadat dnešní partie. Tak co myslíš, Lukáši, bude Magnus Carlsen vyšťavený po včerejší partii? Co včerejší? Včera měl dovolené. A my jsme se na konci té minulé partie bavili o tom, jak moc může Fabiana Caruanu poznamenat to, že tu partii nedokázal vyhrát. Bavili taky o tom, jestli tam vůbec výhra byla, protože v přímém přenosu jsme ji nebyli schopni najít. Teď už víme, že byla, ale byla velice těžká, nelidská. Stejně, ale to na něm musí zanechat nějaké stopy. Myslíš na Carlsenovi nebo na Caruanovi? Na Caruanovi. Že nedokázal zvítězit té partii, protože zatím v tom zápase vidíme, že kdo dokáže vyhrát, tak má získá obrovskou výhodu. Uh-huh. No já si zase myslím, že ta výhra byla tak těžká, že to Caruanu, že ho to jako zase tolik štvát nemusí, ale hlavně by měl být Carlsen, měl by fakt mít strach o to, co se děje s jeho hrou, protože kde je ten dávný neomylný Carlsen. Já bych zase přidal, že vidět vynikající přípravu obou dvou hráčů, nejenom co se týče zahájení, ale co se týče herního stylu, protože Caruana se několikrát pokoušel hrát agresivně, Magnus na to byl perfektně nachystaný, v obraně hraje zatím fantasticky, zatímco v těch pozicích manévrovacích, tak v té předchozí partii jsme viděli, že i Caruana je výborně připraven a Magnus zatím nedokázal ho nikde přehrát nebo nikde přetlačit. Ano, máš pravdu. No. Vypadá to, že zatím v momentě, kdy se jeden z hráčů pokusí o něco agresivního, tak si nabije nos. No a dneska možná uvidíme vylepšení teda varianty z partie číslo 2. Dva, ano. Se nepletu. Tam se hrál odmítnutý dámský gambit s tím věž D8, že jo? Ano, no, my jsme fabulovali s tím, jestli Carlsen opravdu má tu strategii nastavenou tak, že vyzkouší v prvních třech partích bílými všechny tři tahy C4, D4, E4 a potom si vybere podle toho, co tým sekundantů dokáže připravit nebo co dokáže najít. On si dneska vybral D4, takže jsme zvědaví, jestli bude opakovat tu druhou, ten odmítnutý dámský gambit, nebo teda tam to přišlo z Němcovičovy indické. Tady už teda nás bude čekat jiná varianta. A já jsem osobně opravdu zvědav, co si tady nachystali, protože moje povědomí o té variantě končí tím, že všechno je tady remíza, protože černý jednoho krásného dne zahraje C5, ale samozřejmě to je velice zjednodušeně řečeno. Mm-hmm. Ne, pozor, ještě může být ta samá varianta, takhle si to hrál se F4. Takhle si to hrál střelec F4, takže teďka ještě tam jsme přešli pořád. Jo. Dotaz na komentátory, hráli jste dnes? Dneska jsme nehráli a šetřili jsme síly na komentování. Nebo přesně aspoň tak. Já jsem nehrál, ty jsi taky. Já jsem taky nehrál, protože dnes se hrála druhá liga, pokud ano, se nepletu. Druhá liga. Já jsem ještě na soupisi v krajském přeboru na Zdolním Benešově a ten se hraje, nebo možná dokonce v krajské soutěži. Ne, v krajském přeboru. A ten se hraje paralelně s první ligou, takže to by mi nevyšlo. Vyšlo tak či tak. Tak já opravím jenom, ono to nebylo 30 tahů, které potřeboval ten Caruan najít, ono to hlásilo na 30. tahem, bylo potřeba najít nějakých 4-5 tahů, pokud se nepletu, ale hlavně to kuň G1, což byl naprosto nečekaný tah. To vlastně, když se podíváte zpětně na náš přenos, tak nám jste to dokonce nahazovali
nadhazovali ten vyhrávající tah. Tak střelec H4 v 68. tahu, to myslím bylo černýma, ta možnost, nebo v 69. Ale stejně jsme to tady v analýze nedokázali najít, i když jsme dostali porazeno ten první tah. Já jsem to potom analyzoval na novoborský šachový server, to se můžete podívat na celou analýzu i s variantami, ale najít to v partii, neříkám, že to je nemožné, hlavně pro takhle silné hráče, ale zase není tak překvapivé, že to nenašli. To se prostě stává. Však i Garry Kasparov se na Twitteru vyjádřil, že v momentě, kdyby to Caruana našel, tak by ho bylo nutné i hned prověřit anti-cheatingovou komisí, protože to řešení bylo fakt nelidské. Tak, tady naši, a my už tady máme... Máme tady zatím stejnou pozici jako v partii číslo 2, takže určitě je možné, že Carlsen si něco připravil proti tomu věž D8. Samozřejmě musí mít v záloze něco proti věž E8. To je varianta, která je nejhranější. Takže zatím jsou oba dva principiální. Je zde C6, teďka asi přijde A3. Určitě musí přijít A3 kvůli kuň B4. A3 přijde, A3 se stalo. No a ve druhé partii se hrálo dáma A5, což je tady zase taky nejlogičtější tah. Jo. No, taky tak bych chtěl vidět, komu by se to povedlo na 15 minutách, ale taky je otázka, v jakých by to bylo podmínkách, jestli by to bylo doma v tréninku a taky... Nebo na nějakém openu, nebo v zápasu mistra světa, ano. Tam ten tlak je extrémní. A taky po 5-hodinové nebo 6-hodinové partii to není vůbec jednoduché. Přesně tak. Dáma A5, takže to tam stojí, no a věž D1... Věž D1 to je, pokud se platí tady... Myslím, že to se taky musí skoro. No tak samozřejmě, já bych s ním byl opatrný. Uvidíme, co si Magnus připravil. Možná bude chtít překvapit dřív, než překvapí Caruana. Ale to věž D1, opravdu je to nejhranější. Ale každopádně po věž D1, asymetrické věž D8, by se musel Carlsen vylepšit proti druhé partii, protože... Tak on tam sám komentoval, že je zde z D2 je asi principiální pokračování, které by mohl vyzkoušet, ale jak už jsme během předosu říkali, jako zahrát je zde z D2 bez přípravy, tak vlastně nehraje vůbec proti Caruanovi, ale hraje proti jeho týmu sekundantů a ještě hůř hraje proti analýzám počítače, nad kterými Caruana strávil určitě nespočet času. Jo, a tady vidíme teda, že si novinku připravil ještě dřív, než by Fabiano Caruana dostal na výběr mezi tahy věž D8, věž E8, protože on taky mohl mít na výběr něco třeba v té variantě věž E8, která byla považována v dnešní době za hlavní. Rozumím, takže on mohl zahrát zde D2 po věž D1, věž D8 nebo hned. Přesně tak. A uvidíme, jestli bez toho tahu věž D1 se dokáže obejít. No a jaká je myšlenka tahu jezdec D2? Chceš zahrát jezdec B3 a sežrat mi toho střelce na C5, nebo proč vlastně hraješ jezdec D2? Jezdec D3 by mohla být určitě hrozba, protože já bych samozřejmě rád zahrál B4 a získal prostor na dámském křídle, ale teď to nemohu kvůli vazbě dámy na věž, ale pokud B3... Kuň krát C5, musí černá dáma stát na C5, pak už bych B4 mohl, získal bych prostor a na dvojici střelců stát, nebo díky dvojici střelců stát dobře. Stalo se dáma D8. Stalo se dáma D8. To je takový zvláštní tah, to je hodně zvláštní tah. To je prostě konkrétní příprava. já bych se tomu ani nesnažil porozumět, protože na to... Nemáme ani hráčskou výkonnost, ani časový prostor. Já jsem si říkal, že třeba mi poučí, že já tuhle variantu moc dobře neznám. Já hrávám černýma spíše jinačí věci na systém SSF4. Já se přiznám, že něco vím o té variantě věž E8. Věž D8 mě překvapilo, po té partii jsem se na to koukal, ale je zde D2, dáma D8. To už je zase mimo moje znalosti. No, dobře. Které samozřejmě nejsou nějak hluboké, takže to neznamená, že už se to nehrálo, můžeme se na to i podívat a zkontrolovat. Ale tak ještě než zahraje, tak bychom to mohli zkusit vysvětlit, ne? Od toho tady jsme. Tak možná se právě snaží Caruana uhnout tu dámu na nějaké neexponované pole. Protože jakoby se snaží zabránit, je zde z B3 se výměnou střelce na C5, což je strategicky žádoucí pro toho bílého, a zároveň ta dáma nemá úplně jiné normální pole.
Tak mohli bychom ještě... Protože když půjdeš třeba na B6, tak dostaneš jezdec A4, ne? Mhm, přesně tak. A mohli bychom ještě vysvětlit vlastně ten černý v desátém tahu, nebo v devátém tahu, pardon, v devátém tahu jde dáma A5 a pojezdec D2 jde zpátky na D8, to vypadá, že se úplně zbláznil, ale ten rozdíl v té pozici je to, že jezdec nestojí na F3, ale stojí na D2. První nevýhoda toho může být to, že věž D1 nevytvoří ten rentgen proti té černé dámě, bílý toho tedy nemůže využít. A druhá výhoda, ta dáma se nyní může převést na E7 a pohrozit tahem E5. A pokud by ten černý obsadil centrum, stál by dobře. A bílý jezdec, jak si teď na F3 chybí a to E5 je vlastně možný tah. No já jsem chtěl říct, že vlastně E5 teďka možná je okamžitá hrozba, protože když jezdec odejde z F3, tak už nekryje políčko E5. Jo, to je možná okamžitá věc. No já... Samozřejmě jako je třeba být opatrný, řekněme, když se stane věž D1, tak po E5 střelec G5 může být trošku problém s tím pěšcem D5. Jo. Bych mohl zahrát takže možná D4. Možná, jakože mi tam konkrétně nějak vykostíš. Ale teďka zase jezdec D5 nebo jezdec E4, je to tak. Takové... To centrum není úplně stabilní a černý nemá dokončený vývin, aby si mohl něco takového dovolovat. Jako možná si to může dovolit, ale je to strašně konkrétní tahle pozice. Jo. Tak, ale jako to jsou ty myšlenky tahu dáma D8. Jo. Takže dáma D8, no a teďka... E4 asi hodně nevím, uslepe... v které pozici jinak. Jo, ano, v které pozici. Konkrétně v té, co je v partii, tak by to strašným způsobem oslabilo D4. Ne, tady E4 je moc dobrý nápad, není. No. Já jsem na diskuzi, nebo na tu tiskovou konferenci po zápase koukal a jak jsme se bavili o tom, jak se Magnus bude šklebit na té konferenci. Šklebil se pořád. Šklebil se očekávaně. Myslím, že už to určitě oběhlo Twitter. Ano, na Twitteru právě byla ta fotka, když mu řekli o tom, že tam byl na 30. tahem, tak Magnus jako udělal takového hodně překvapeného smajlíka. Mně se taky líbila jeho reakce, kterou jsme i tady, my vlastně během té partie několikrát pokládali a to, co řekne na to, že postavil pevnost, o kterých tvrdil, že neexistují. A jeho reakce byla, no dobré, že existují, že ano. Jinak Robert Cvek nás zdraví, my ho taky zdravíme. A zdraví asi všechny diváky. To nebylo jenom na nás, ale dáma D8, že je kompem hodně nedobře hodnocen, tak to si nejsem jistý, jestli je nedobře hodnocen, Roberte, to možná víš víc, protože záleží, jakým počítačem, jestli je to počítač na nějaké malé hloubce, anebo šílený super komp na hloubce 40, protože tohle vypadá jako docela zásadní novinka, takže tuhle určitě dobře prověřovali. No tak ten tak jako vypadá nezdravě a určitě by ho nikdo... Já super kom z Norska, no. Ne, tohle... SAS teda, nebo... Já jsem se furt ještě nenaučil jeho jméno. Nevím, jak se to vyslovuje. Píše se to se s dvěma s uprostřed. Ne, právě já jsem to už hodněkrát viděl, že třeba jako vám počítač na začátku ukazuje, že to je špatné pro jednu stranu, ale postupně to hodnocení klesá, až se ten tah srovná s ostatními. A nebo je třeba ještě lepší. Tak já jsem koukal, ale že dáma D8 není novinka. A už se to v partii hrálo. Nicméně černý mi to zahrál hráč 240. A se špatným výsledkem. A dostalo Hoffmanovi kapky, koukám. Ale je možné, partii... že to zahrál spíše znouze, než by to měl připravené. No, to určitě. Asi bych netvrdil ani, že se tím Carmona inspiroval. Jo, tady tenhle počítač, Analysis Sese. Aha, jasně. No, ale ten norský superkom, nevím, na jakou se dostane hloubku. To se můžu schválně podívat, kolik tam má. Naštěstí, každopádně vypadá určitě, když se ten černý brání proti těm hrozbám, jezdec B3, B4, a tak dále, tak dává větší smysl, aby černý zahrál střelec E7. Jinak, promiň, že ti do toho skáču, teďka ukazuje sice analýzu na hloubce 34, ale nejlepší tah je zde z F3.
Jo, tak to A to pojezdec F3 může přijít dáma dáma A5. A5 a už jsme tam byli, že jo. Takže tohle není úplně nějaká průkazná strojová informace. Jo, jestli tady je nejlepší tah jezdec F3, no tak tak proč teda musel hrát Carlsen jezdec D2? Jo. No já už bych motoru nechal, teď ne, my si určitě vypnem. Ale jako jenom tady fakt nevíš, že nám tahle informace ano, úplně k ničemu v téhle pozici konkrétně. Jo, takže jestli tady musí zahrát kůň F3, no. Ne, tak nemusí, určitě nemusí zahrát. Tak podám A5, možná půjdeme rychle na pivo, Lukáši, co? Ne, ale dobře, tak ten bílý může tvrdit, že jezdec na D2 může být bílému k něčemu užitečný teoreticky, protože on kryje na C4 a na C4 může chtít spíš sebrat jezdec než střelec, takže třeba bílý by mohl zahrát střelec E2, s tím, že pokračuje vinu, a černý nemá ten klasický motiv s tím, že půjde krát C4, ten bílý musel ztratit tempo. A můžeme sebrat jezdcem a potom třeba ten jezdec míří na E5, to není zase takový rozdíl, a hlavně míří na D6, a pověž D1 by bílému se mohlo povést nalézt do té pozice toho černého. Takže po střelec E2 určitě jako černému se nebude chtít brát, to vidím jako velký rozdíl. Mm-hmm. Oproti té variantě. Ale jakože, že by v analýze přehlídli dáma D8, protože počítač chce hrát jenom kůň F3, tak to mi přijde hodně nepravděpodobné. To, jako tihle borci mají všechny pořadí tahů a takové kličky pořešené. No už jsme tady vlastně během těch partí, co jsme komentovali, jsme řešili, jestli je Carlsen zaskočený nebo není. Ale on vždycky na té tiskové konferenci se možná teda maskoval, ale říkal, že ano, že už tu variantu viděl a během té partie teda samozřejmě řešil konkrétní problémy, ale hlavně vzpomíná. Já si myslím, že dáma D8 asi úplně nepřehlídli, že by to byl nečekaný tak. Možná se jim nezabývali tolik. A to by bylo jako docela velký fail, kdyby přehlídli dáma D8 v analýze. Jo. Těžko říct. To já vím, když se občas bavím s našimi super velmistry v bodu, tak vždycky říkají, že analýzu dělají tak, že prostě že někomu sekundují nebo mají nějaké sekundanty, že se prostě vezme prvních 10 linií počítače a osekáváš to jako větve stromu. Až jako uzavřeš všechna pořadí tahu a potom z toho uděláš nějakou komplexní analýzu. Ale, jako byl bych fakt překvapený, ale samozřejmě je možné, to je. Ale musíme taky podotknout, že to, že třeba naanalyzoval tak dáma D8, tak samozřejmě těch možností, které v těch typových pozicích analyzoval, je nezměrné množství a on určitě všechny ty motivy a myšlenky může aplikovat i v této variantě. Mm-hmm. Proto je vlastně dobré se ty zahání neučit jenom podle tahu na spaměť, protože pokud vám vypadne jedna varianta, tak máte obrovský problém, ale spíše se zaměřit na myšlenky a typické plány a pešcové struktury, které z toho zahání vznikají. Pak můžete správně reagovat i na překvapivé varianty soupeře. Sekundár je hlavně stroj, jak píše Robert, ale myslím, že to platí zejména na naší úrovni. Jo, že prostě třeba hráči do ELA 2500, 2600, 2650, ti se ještě intenzivně připravují sami, ale tihle super hráči už mají kolem sebe týmy lidí, kteří jim ty zahájení připravují. A zahráli zde z B3 a zahrál to relativně rychle po 10 minutách, takže třeba jenom vzpomínal. Jo, můžu to tam nastavit. No už několikrát tady bylo to, že trvala ta reakce, ale ta reakce byla správná. Vzpomeňme na Karounovu B4, který mu překvapil a potom reagoval černý naprosto přesně. Tak asi se s Robertem shodneme na tom, že se neshodneme. No, je možné, že má Robert pravdu, no, že tohle Carlsen tak dobře nezanalyzoval. Uvidíme, jak se bude ta partie vyvíjet, kdo opravdu do toho první lehne a co nám ostatně potom řeknou pánové na tiskové konferenci. A to je strašně daleko. Nebo bylo 8 minut na záchodě. Nevím, jestli Carlsen chodí tak často jako Kramník, nevíš? Nesledoval jsi to? No já... Protože to byla strašně velká aféra, když hrál Kramník s Topalovým zápas Sofii. A počkej, bylo to v Sofii? No. Ne, nebo v tom Chanty-Mansijsku?
Podle mě to bylo v Sofii. Asi to bylo v Sofii a chodil strašně často na záchod. No, on za tu partii šel až 50krát, to byla kvůli tomu i vlastně v tom zápase potom byla kontumovaná partie. Mm-hmm. Protože k ní Kramník nenastoupil. Protože ano, přesně tak. V Elistě to bylo, pozor, v Elistě. Kvůli tomu, že byl obviněn z podvádění, ale ten zápas byl velice atraktivní, protože já myslím, že v partii číslo 2 nebo číslo 3, teď si nejsem jistý, tak tam došlo k úplně obrácenému výsledku. Tam Stopalov stál jasně na výhru bílými figurami, měl Kramníka na lopatě, Čeparinov už prý, podle toho, co se vypráví, teda, tak už slavil a říkal, že je to doma, protože tam byla vlastně dvoutahová výhra, kterou ale Topalov přehlédl a pak tu partii dokonce prohrál. Pak se začalo vlastně řešit to, že Kramník často odchází od partie a poprvé jsme se tak setkali s tím, že se psalo o tom, jakou schodu mají vlastně ty motory s těmi top hráči. Uh-huh. Ale tam u toho Kramníka mohlo být, že vlastně každý hráč tam měl vlastní odpočinkovou místnost a toaleta s ní byla propojena, takže Kramník jako se tam mohl dost dobře jenom procházet z dveří do dveří. Já vím, že třeba jako já, když nemám v partii co dělat, tak chodím taky strašně, strašně jako hodně někam třeba, kde se nehrají partie, někam do klídku na chvíli si oddychnout a pak se zase k té partii vrátím. A taky jsem slyšel názor, že možná to bylo celé z Kramníkovy strany nějaká podivná psychologická hra, že chtěl to Palovovi brnkat na nervy. To už se asi nedozvíme. Každopádně můžeme říct, že to byl jeden z nejzajímavějších zápasů za... To určitě. Nebo v moderní době. Mně se třeba strašně líbil ještě zápas Kramníka s Anandem. Tam, jestli si pamatuješ, tak tam vznikaly ty méránské pozice, kde jedna strana měla, Kramník měl dva volné spojené pěšce A a B a Anand měl zase pěšce v centru. To byla, tomu se říká Notebumová varianta, pokud se nepamatuju. Je to možné a bylo to strašně ostré a šílené a Anand ho tam dokázal těmi centrálními pěšci umlátit. Černými figurami. Tak a teď se zase můžeme chvíli věnovat partii, teda pozici z partie. Kam by měl uhnout ten černý střelec? Nebo musí vůbec uhýbat? Máme tady návrh B6, ale já bych to střelce nedával. Ten černopolák je velmi důležitý. Poličko D6 by pak mohlo být slabé a jakože by ten černý tak dobře kontroloval centrum, aby si mohl dovolit odevzdat tu dvojici střelců, to asi ne. No mě napadá... Můžeme si to vlastně ukázat, jo? Zkusme zahrát teda B6. Bílý by určitě neváhal a sebral. A teď by tahem věž D1, možná teda až vytvořil tlak na to centrum. Určitě. A těžko bude. Aha. Meráno bylo správně, tak já si to už s něčím pletu. Ne, určitě si nedovolím nesouhlasit s panem Dubkem, ale... tak nevím, proč jsem si pamatoval, že se tomu říká Notebumová varianta. Aha. Nebo kde jsem to vůbec viděl napsané. tak pan Dufek taky u jednoho z zápasů, nevím jestli přímo byl, ale minimálně... No, určitě to byl tento, ne? Spolupracoval s Topalovem. Tak, to bylo asi proti Anandovi v Sofii. Já myslím, že on nám to když tak může povědět sám. Ale já jenom tady ukážu, že po věž D1 prostě ten tlak na to centrum je obrovský a ten černý tohle nemůže dovolit. Mm-hmm. Takže bych to vrátil a tím střelcem určitě musí ustoupit. Jo. A může s ním ustoupit na D6 a pokusit se vyměnit to černopolného střelce, nebo s ním ustoupit na E7 a nebo na B6. Máš tři možnosti. Mám tři možnosti? Máš tři možnosti, tak můžeme jako jednu po druhé zlikvidovat. Tak pojďme třeba na D6, to mi přijde zajímavé. Já ti tam záhnu. Tak pojďme to zkusit vyměnit. Tak, a necháš... Sebereš mi na D6 nebo s ním zkusíš někam uhnout? Co uděláš? A šel na B6 jinak. Šel na B6, tak je otázka, jestli máme kontrolovat ještě na D6, ale... Je fakt, že možná... Já si myslím, že bych mohl sebrat. Můžeš sebrat a pak možná můžeš sebrat ještě jednou, nebo zahrát věž D1. Možná věž D1, zase tlačím na to centrum. Mohl bych dokázat vytvořit izolovaného pěšce, to neříkám, že by byla velká výhoda, ale
Zase důležité je taky, že jsem zabránil tahu E5, protože pokud černý nemůže někdy zahrát E5, tak ten střelec na C8 může být slabý. A pokud udělá B6, tak už do toho izoláka chci určitě. Takže on čel střelec B6? No, teďka třeba, když půjdu věž D1, nebo i velkou rošádu, můžu velkou rošádu někdy v těchto pozicích? Tak velkou rošádu bychom si přáli asi všichni, bez ohledu na to, jestli to je dobrý tak nebo ne. Ale já bych spíš čekal, že se stane věž D1, tak to je takový typický tah v této pozici. Pak ten černý asi uhne dámou na E7, aby zmizel z toho rentgenu. Určitě. Pokud teda samozřejmě... Tady není něco konkrétního. Ale dáma E7 vypadá rozumně. Ale dáma E7, a nevím jestli teď, protože můžu ztratit na D5. Tak to je oběť. Oběť. To je oběť tohle. E5 ne. Tak to ti tady vysekám, no a to nevím, jestli si vemeš, protože teďka, no okej, ty si to vemeš, já si udělám střelec. Ještě se beru na D5. Sebereš ještě na D5, dobře, já udělám střelec E6, teďka nikam s tím uneš, řekněme na D1. A teď ten bílý má, do rošády má dva tahy. Mm-hmm. No, toho... Využije. Já zahraju věž C8 v téhle pozici. Věž C8, hrozí otah jezd C-em. A musíš ještě krýt na B3 vždycky, protože střelec napadá na B3. A zase, když zmizí jezdec z B3, tak může přijít střelec A5, dokonce někdy oběť i na B4. Mm-hmm. Ne, to, ten král A1 je strašně slabý. Tohle je špatná pozice. To je. Mm-hmm. Jo, teďka možná tady můžeš zkusit nějaké střelec D6, ale nevěřím, že ti... Tak my to můžeme zahrát přesně, my na to C8 můžeme to věží z F. Pokud pak nebudeme, samozřejmě vypadá to trochu hloupě, ale jo. Jestli ty problémy toho jo. bílého jsou tak velké... Věž FC8 může být trošku přesnější. Věž FC8 možná... Možná je to jedno, ale radši nedává soupeři. Jaký píše Robert od pohledu... od pohledu to prostě nevypadá zdravě ta pozice toho bílého. Mm-hmm. Ne, tohle je špatný. Jo, já bych asi spíš preferoval to věž FC8, abych nemusel nic obětovat. Přesně. Kromě teda pěšce, ale... Tohle to vypadá taky dobře. Ne, tohle je špatné. Ne, pěšce na D5 by jo, takže se bral. Dáma E7, no a potom je otázka, jestli má vůbec brát bílý na D5, protože tím braním rozehrává střelce C8. Takže asi by měl ještě posečkat. Izolovaný pěšec asi pro černého není takový problém, protože bílý nemá úplně pod kontrolou poličko D4, s králem na E1, černý by prosadil D4 a mohl by okamžitě vyrovnat. No to je jinak trošku podobné té situaci, kterou jsme měli včera, kde tam taky mohla... Předevčírem. Teda minulé partii budu říkat, minulé nebudu partii, říkat ano, včera, to je přesnější. Kde jsme taky mohli mít izolovaného pěšce pro černého, kterého by i hned likvidoval tahem D4. Takže střelec E2 nebo střelec D3, asi střelec E2 vypadá rozumně. Střelec E2 bude to. A teď jde o to, jestli ten černý dokáže vyřešit problém střelce s C8 nebo nedokáže. Trochu mu v tom překáží střelec na B6, protože mohl uvažovat taky o tom, že by zahrál B6 a střelec B7. Pokud by to zahrál, tak jezdec na B3 je omezený tím pěšcem na B6. To by byl ideální scénář. Ale on ho bude chtít rozehrávat přes E5. No, určitě. Jo. Ale musí to udělat v takové verzi, aby mu to neoslabilo centrum. No já se teďka dívám na to, že já bych vlastně chtěl sebrat na C4. Mm-hmm. To vezmeš. A ty zahrát bys udělal E5. Možná by teďka vadí střelec G5. Takže napadlo mi v té úvodní pozici místo braní na C4 zahrát H6. Můžeme se podívat ještě na tohle teda, jestli to nemůžu nějak vyřešit. Ale střelec G5 je docela nepříjemné. No tady hrozí jezde z D5. Mhm. A docela špatně si to kryje. Docela špatně si to kryje, máš pravdu. Jo, a když udělám střelec E6 třeba, tak uděláš co? Kuň E4, kuň D5, něco z toho. No já už teda bych rád rychle rošoval. No jasně, ale tak není třeba na to úplně extrémně spěchat na tu rošádu. Tohle je jako určitě kritická, nebo jedna z kritických variant. No ale možná bych mohl teda zahrát z D5 a tvrdit, že dvojice střelců bude v té pozici nějakou výhodou. Říkáš, že dva slana v rukách znatoka jsou strašná zbraň, jo? Ale když půjdeš věž C8, tak ten černý má zase náskok vývinu, protože já musím ještě udělat rošádu, to je jeden tak, který mi to zabere. No, tak pozor, teďka půjdeš na F5. Teďka můžu na F5. A můžeš... No, tohle vypadá trošku nepříjemně. Jsem tam jako tak povázaný, rošádu už mi nezabráníš udělat. No ano, pravda, no mohl by tady ten bílý... Trošku tlačit. Střelec E4 je třeba jedna z možností. No, E4 je hrozba dokonce.
To je asi velká hrozba. Ne, to tady stojí být určitě dobře. Tak takže, takže se G5 možná nechci dopustit. A můžu teda po své dva udělat H6, můžu takhle trošku ztratit tempo. Ale tvrdit, že teďka už chci sebrat na C4, zahrát E5 a uvolnit se. Jo, když se beru na D5, tak střelec E2 mi nepomáhá. Já nevím, já to zkouším. Tak pojďme. A kdybych... Tak pojďme vyřešit nejdřív tu jednodušší věc, když zarošuješ, tak jestli mi vyjde ta moje vyšla. Ale jestli bych teď nemohl sebrat na D5. Dobře. To, takže chceš brát. Jenom jednou. Tak asi rozmyslím, čím. Asi pěšcem. Pěšcem a teď bych udělal rošádu. Protože D4, pokud správně vidím, tak nemůžeš ještě. No, můžu, ale asi to nebude úplně dobré. Jo. Rošáda, no, tohle. Ne, tady možná získáš nějaký tlak. Tak ještě, co můžu udělat je, že... Ne. Uvažoval jsem, jestli vzít na C4, zahrát H6 potom, ale vlastně, když vezmu na C4... Čekaj, ještě tady máme návrh od Roberta teda. No, že to... postřelec R2 dekrát C4. No to jsme tady měli, že jo? Ale jo, postřelec C4... Ale postřelec C4 já možná nemusím střelec C4... Ne. Nemohl bych zahrát střelec D6 místo ještě, když to vrátíš? Ne, vysíš na B3. Jo, ano. Ale tady jsem chtěl říct... Ale nemusíš E5. Že nemusím E5, ale hrozí střelec D6. V téhle pozici. Mhm. Jo, takže... Věž D8, no. A už to i Robert píše. No, věž D8 je takový, že jo. To je prostě teďka, pověž D8, ti vezmu na D8. A musíš sebrat nějak jako ošklivě na tom D8. Netvrdím, že to je nějaké katastrofální, ale není to tak pohodlné, jak bych to chtěl mít. Je to možné, že to mám udělat takhle? Možná černý, jako pak udělá střelec D7, střelec E8, ale... Možná, ale... Jako bál bych se, jestli ten bílý z té iniciativy nemůže něco vytěžit. Je možné, že to neutralizuješ, ale není to jako zrovna teda vele aktivní způsob, jak to udělat. No, jenom. Se bereme dávu, uděláme rošádu, možná střelec G5 můžeme, jezdec B5, taky políčko D6 je slabé. Robert píše, že vzít dámu. Dámou, rošáda. Jo. Rošáda, no teďka přijde věž D1, já tam mám nějaká tempa, nevím. Ne, tak, jako ještě se budu muset trošku snažit, abych to vyrovnal. Jo, k úplnému vyrovnání určitě něco chybí. Jo. Tady máme návrh zahrát střelec C7. Místo E5. Místo E5, což je určitě možnost. Tak, no ale nevím, jako pokud jsme chtěli vymít toho střelce, tak jsme to mohli udělat hned, nemuseli jsme jít CB6, mohli jsme jít CD6. No možná tam byl nějaký konkrétní problém, ale... Ale teďka střelce 7, nevím, to mi nepřijde jako úplně ten způsob. Nabíjáš si potom do kuň B5 tempa, možná po střelce krátce 7 dáma krátce 7. Je možné, že tam nic konkrétně není, ale zase je to takový... Není to úplně lidské řešení tohle. Ano, přesně tak, protože po střelec krátce 7 dáma C7 asi udělám rošádu, nebo jestli nemůžu rovnou využít nějak jezdec B5, jezdec D6. Můžeme se podívat. Dáma, nevím, můžeš toho víc asi. Jezdec B5 vypadá, že by šlo, tak dáme jezdec B5. Já se tě zeptám, kam s tou dámou půjdeš přesně. Asi na B6? Ne, na E7 zase. Dobře, tak na E7. Já nevím. Jo, rošáda. Mohl jsem to udělat i naopak. Zase černý to může neutralizovat, ale bílý má v té pozici iniciativu jako a může by mít černý... nějaký chlup, jak se říká. No, černý a neutralizuje, se snaží chlapec. No, nevím, není to úplně jako čisté. Na druhou stranu, ještě když se podíváme na tu pozici v partii, to znamená před věž D1, když nám to vrátíš, může ten bílý, protože on přemýšlí už nějakou dobu, může ten bílý uvažovat o něčem jiném, než je věž D1? No, uvažovat určitě může. Otázka je, jestli tam něco vyuvažuje. Kdybych třeba si řekl, tak střelec na B6 už vlastně opustil královské křídlo, nebo nemá tu možnost se vrátit zpátky na to královské křídlo a pokračovat třeba tahem střelec G5 a pokusil se vytěžit něco z té vazby, protože ty už nemáš možnost střelec E7, nestálo by to za úvahu? Tak určitě by to stálo za úvahu. Protože jak píše i Jan Markoš v té své knize Pod hladinou, tak tam vlastně přirovnává, nebo
cituje tam Karpova a říká, že střelci jsou jako kulečníkové koule, že k tomu, aby se převedli vlastně na druhou stranu šachovnice, tak se vždycky potřebují někde odrazit. A díky tomu, že jsme toho střelce na C5 napadli, tak on musel jít teďka na B6. A aby se zase přidal na to královské křídlo, tak se musí odrazit přes to políčko D8. Na které určitě chce spíš stát jako černá věž, nežli střelec. Jo? Takže z toho střelec G5 bychom něco mohli získat. Sugup je určitě zajímavý tah. Jo. No ale my jsme ani nevyřešili pořádně ten problém černého postřelce E2, že? Takže není to úplně lehké pro toho černého. Jsem zvědavý, jak to bude mít Karuana vymyšlené. Sugup vypadá taky nadějně. Takže střelec G5, pojďme se podívat i na to určitě. A... Tak co, tak můžu... Tak já bych podle stejné logiky bych teď mohl kopnout H6. No já se na to dívám právě, ale jestli chci takhle obětovat pěšce v téhle redakci. Protože teď bys mi po C krát D5, E krát D5 ještě mohl sebrat střelce na B6, že jo? No právě, ED je zde z D5 a teďka jako ještě mi zlikviduješ to střelce na B6, uděláš se E2 a rošádu. A nějak jako nemám dost figurek na to, abych ti ublížil. A stihnu udělat rošádu? Nebude tam nějaké střelec F5 například? Zase nějaká tempa? No počkej, tempa? Zásadní otázka, kam půjdeš s dámou, jo? Začneme tímhle. Protože ani ta dáma nemá nějaká strašně dobrá pole. Jako na G5 půjdeš, nebo kam? Nejsem si úplně jistý, že tohle je to, jak to máš udělat. Jo. Dobře, ne, tak to se nám... Máme tady návrh udělat D4. D4 po Sugup 5, což je určitě legální. A nemůžu teda zkusit vložit věž D1 po D4? Jo, s tím, že teďka ještě možná nevisí na D4, ale možná brzo bude. Teďka asi hrozí C5. Hrozí udělat C5 a potom ti toho pěšce už odebrat. A kdybych udělal E5, tak si zase oslabím políčko D5? No, po E5 ti půjdu jezdit D5. D5 a tam je vytvoříš dvě pěšce na tom královském křídle. To je nechutné tohle. D4 nevím úplně, no. Jo, takže Sugup 5H6, tam jsou to brany. Možná ještě co mi napadlo, po dvojitém braní H6 bere a C krát D5, tady v téhle pozici, uhnutím koněm se z C6. Jo, že by si uhnul třeba na E5 a... No, na E5 nebo na S7. Ale já vždycky po tom uhybu můžu zahrát střelec E2, ne? Tam nezískáš toho tempo. Nezískám. Takže tak když třeba zkusíme jezdit E5, já půjdu střelec E2. Po ED? No, ED zase bereš. ED zase beru koněm, no. Dobre. Já podle mě jezdec E5 ti nějak nepomůže, tam spíš po D4 to H6. Horber nám tady v téhle pozici po věž D1 radí zahrát H6. OK. A, dobře, tak teda já si to nechám vysvětlit, když uhnu. Jakože to už nebude ono, že vlastně posa H4 možná zkusíš udělat G5. Co? Jo, v partii zahrát střelec E2, bez věž D1, bez střelec G5. Tohle možná, nevím, tohle vypadá trošku jako drsně. Já jsem si říkal, že vlastně toho střelce otlačím a teďka po E5 nemáš tak efektivní kuň D5 ani kuň E4, protože už ten kuň z F6 není ve vazbě. To nemám, ale to oslabení toho královského křídla je to docela dost, jako vadí mi to trošku, jo. Ale zkouším to, no. Zkouším, co to dá. No já nevím, jako vzhledem k tomu, co jsme zatím viděli v tom zápase, myslíš, jako, že by se odhodlal k tomu zahrát H6G5. Ale Robert tady píše přesně tu samou myšlenku, tak jde vidět, že jsme spolu nějakou dobu trénovali. Ale tady to není úplně jasný, tady třeba ještě můžu kuň D5 zkusit. A moje myšlenka je, že když to vemeš a vemeš, že asi chceš udělat. Tak ti dám se C4. A podám akrát G2 teda, já se zeptám. Zeptej se, podám a G2 ti dám tady brutální šach. A nemůžeš tu dámu vzít, protože střelec vazbí krále z G8. Jo, přesně tak. Jo. Takže já bych musel dámu uhnout. Někam na D6 a teďka prostě to zkusím tady nějak vykouzit. Ale tak samozřejmě tohle je trošku bláznivé. Jo. Tady bych možná mohl sebrat na D4. Já se na to dívám právě. A zase se stejným motivem, že když sebereš, jezdec krát D4, střelec krát D4, tak věž krát D4. Hop. Zase, když už tě tady
Robert označil za šedíře, tak, ať v tom pokračujeme. Tak. Tady už tě možná, jako minimálně tě tady zremizuju, že jo? Ne, tak tam máš střelec krát E5, jo, puš na hásený. No, jakože. Dobře, to... Tohle je trošku jako off topic. Ukázali jsme prostě ty nebezpečí, která by s tím mohla souviset s tím postupem H6G5. Samozřejmě ten černý se bude bránit lépe daleko a... On se bude bránit, jo. Se úplně nebráníme. My se nebráníme, přesně tak. Takže ano, udělal to se E2. Podíváme se na to střelec E2. A co říkáš na tu spotřebu času? Jezdec B3 8 minut, střelec E2 15 minut? Nevím, no, tak nemusí to zase říkat tolik. Možná se Carlsen snaží schovávat svoje karty, že hraje trošku pomaleji, bluffuje. Ta spotřeba není zase taková špatná. Jak tady, až když se tě ještě zeptám, sám si někdy třeba použil ten v úzovkách jako psychologický trik, že jsi byl velmi dobře připravený a u té partie si to ale nechtěl ukázat, takže si hrál třeba pomaleji nebo si dokonce předstíral, blafoval, že přemýšlíš? Když jsem byl mladší, tak jsem to dělával, ale dneska se snažím prostě hrát co nejvíc. Nedává to moc smysl. Že? Nedává mi to smysl. Je to takové trošku jako zbytečně vyumělkované. Protože prostě když máte ty znalosti v té pozici, tak proč tam vymýšlet nějaké blbosti a prostě ty tahy nezahrát? Protože soupeř vám může uvěřit, nemusí uvěřit a je jako dost sporné, jestli tím něco můžete získat. Uh-huh. Tohle je zbytečný. No. Já bych možná ještě řekl dnešní soutěžní otázku, protože teďka se nám pozice trošku zpomaluje. A radši to řeknu teď, než bych na to zapomněl. Určitě připomeneme ještě v dalších částech přenosu. Jinak na začátku přenosu jsme vyhlašovali i vítěze soutěže z předešlého kola, ne z předešlého dne. Tři vítězové jsou Branislav Karel, Vojta Šádek a pan Hájek. A i dnes soutěžíme s portálem Šachy.cz o DVD Roberta Cveka dle vlastního výběru. Máme opět tři otázky. Dneska žádná bonusová není, takže musíte správně odpovědět na všechny tři, abyste měli šanci vyhrát. První otázka je, za jak dlouho musíte nejpozději provést první tah v partii na Šachy.cz? A druhá otázka, co má Štěpán Žilka na rameni v upoutávce na hodinku s mistrem? Předpokládám, že to bude něco spojeno s Alienem. Taky bych si typnul. Možná mám ještě přesnější tip, ale to asi nebudu prozrazovat. A třetí otázka, která věc v nabídce e-shopu Šachy.cz je spjata s alkoholem? Tak tady mám taky docela dobrý tip, co by to mohlo být. Odpovědi pište na e-mail šachovasoutěž@seznam.cz. A tři vylosovaní výherci obdrží DVDčko od Roberta dle vlastního výběru. Takže nevyhrává ten, kdo odpoví nejdřív, ale vyhrává ten, kdo bude vylosován. Kdo správně odpoví a bude vylosován. Takže pište odpovědi až do konce přenosu a vítěze vyhlásíme na začátku přenosu další partie, což bude zítra. Tak. No a postřelec E2 nám to stále stojí. Ano, přesně tak. Abychom zabránili šotkům, tak jsme to zobecnili na následující partii. Přesně jak píše Delta Production, taky jsem si toho všiml, když mi Honza Jílek posílal otázky. jestli jsme někdy, hrál jsi někdy opilý? Neřekl bych. Neřekl bys? Tak jsou takové specifické turnaje, že jo, ale hrát no, jako nějaké... v Praze už jsem viděl třeba propozice na turnaj, kde se sčítají jako body a piva, ale tak tam je třeba se tam snažit. Je asi potřeba teda k těm posledním kolům usedat v tomto stavu. Nebo specificky je turnaj třeba typu Smíchovského soudku, který se hraje v pivovaru a nepočítá se na rating, tak je to taková kamarádská soutěž, ale hrát nějaké třeba extraligu opilí, to je hodně na pováženou. Jo, to bych si netroufnul, protože taky mělo by to mít nějakou úroveň a váš výkon přece jenom po 10 pivech nebude úplně ideální. jo. No tak zkusme se teda dohádat toho, co má ten černý dělat. Může vzít na C4, ale tam nám teda přišlo, že bude
ještě muset bojovat o vyrovnání. A může teda zkusit provést to Epilu. Nám vlastně možná nevadí to, že ten Billy nezahrál to věž D1, protože po té výměně na C4, tak bychom věž D1 stejně udělali a dáme E7 do soutahy, které se stanou. Možná by mi to vlastně mohlo pomoct, protože bych pak na D1 mohl umístit věž z F, až udělám malou rošádu. Ale taky by to mohlo být jenom přehození tahu. Střelec E2 je prostě normální tah. Aspoň mi to tak přijde. Tak překvapení v úvodu. No tak vlastně se opakovala varianta z kola číslo 2, kde si Carlsen připravil jezdec D2, Caruana ho překvapil asi tím rychlým dáma D8, ale nezdá se nám, že by na to Carlsen musel reagovat nějak přesně. Zahrál vlastně dva normální tahy a nám slabším hráčům se jeví, že bílý má výhodu. Nebo neříkám, že má zatím, výhodu. Zatím má výhodu. Má určitě iniciativu, kterou musí černý zhasit. Jo, je možné, že prostě když udělá teďka pár přesných tahů, že se ta pozice vyrovná, ale černý musí vyrovnávat. Já jsem se setkal vlastně se spoustou názorů na ty symetrické pozice a většinou ty názory se liší podle šachové úrovně toho, kdo je říká, protože a já jsem to sám jako během toho, když jsem hrál, tak pozoroval sám na sobě, když ze začátku mi přišlo, no a teď se beru, je to symetrická pozice, takže už je to jasná remisa, černými nemám žádný problém. Uh-huh. A pak když to člověk párkrát prohraje, tak zjistí, že to tak úplně nefunguje. Tak začnete víc dávat pozor na aktivitu figur, na iniciativu a tak dále. Teď jsem zase ve fázi, kdy mi přijde, že tuhle tu pozici bych černýma určitě nehrál. A do fáze, kdy bych tady byl schopný černými reagovat přesně a opravdu jako vyrovnat, tak do té už asi nikdy nepodívám. A tak co my víme? Ještě jsi mladý a nadějný, Lukáši. Nebo tak možná už jenom nadějný, co já vím. Jasně. No, ono se říká, že specialista na antisymetrické pozice byl Anatolij Karpov, že on byl vlastně ten první, kdo ukázal, že i symetrické, zdánlivě symetrické a nudné pozice lze hrát efektivně na výhru. A byl opravdu první? Já si zase pamatuju, že na začátku století tak se ty dámské gambity přijaté hrávaly pořád. Staraše to vznikalo strašně často, no Pičtej se hrál několik pěkných partií. No tak nebudeme brát tyhle mamuty, že jo? To jako... Co se dělo v pravěku, já myslím, co se dělo v nové éře. Tak to všechno tak právě, už jsem při té minulé partii ukazoval, jak se možná Kyle se nechal inspirovat klasiky. A jako kdo si jako pečlivě prostuduje právě ty partie klasiků, tak určitě v těchto pozicích se začne orientovat daleko lépe a dokáže rozeznávat právě dobré pozice od těch špatných. No, možná Karpov jako první na nějaké úrovni, v moderní době, ale určitě jako tito borci ty to hrávali neustále. Tam těch symetrických pozic vznikalo hodně. Tak myslíš, že doktor Taráš by byl dneska, že by měl třeba aspoň 2600? No tak to je prostě porovnávání hrušky a jablka. Ale na to už jsme tady narazili. Jako to prostě nejde podle mě srovnávat. Oni měli omezený jako přísun informací v té době. To je úplně něco jiného. No, můžeme se zeptat třeba Roberta, on psal několik článků na svých stránkách o srovnávání, třeba jak by dopadl zápas Fischera s Karpovem a kam by se byl Fischer schopný dostat, kdyby neskončil se šachama. Jo, tak, tam by to bylo určitě zajímavé, to je fakt. Tak ale to je úplně stejná otázka, jako na které úrovni by byli ti borci, o kterých jsme tady mluvili. Tak jo, dobrá, tak pojďme se podívat na nějaké šachy, pojďme zkusit udělat nějaké tahy. Tady jenom nemluvíme. Můžu ti to zkusit nějak zjednodušit? Teda DC, udělat to R5, je tam nějaký rozdíl? Tak zkusíme E5 nejdřív sebrat teda. Zkusme to sebrat a udělat to E5. Třeba je tam nějaký rozdíl, když nemáš věž D1, dáma E7. Ale věž D1 můžu zahrát teď a ty budeš muset uhnout někam. No pozor, teďka můžu i jinam, můžu třeba na E8. A už nemáš postřelec G5 vazbu na tu dáma. No dobře, ale stejně ti hrozně vytvoří dvojpešce, na to musíš reagovat. Jo, takže říkáš, že to je úplně jedno. G5. No já si myslím, že střelec krát E6 bude vadit. Asi jo, no. A není to úplně růžové. A počkej, já teďka nemůžu se E6?
Co ty na to? Protože předtím po sobě ještě si šel kuň D5. No, teďka, když kdyby si vzal na F6, tak já můžu vzít na C4. Jo, takže tvrdím, že tady jsem získal nějaké tempíčko. Dobře, a když tě nebudu teda kontrolovat v této variantě a zahraju třeba z G5 rovnou, tak čem máš rozdíl, že dáma nestojí na E7, ale stojí na D8? Možná nemám. No, zase G5, no. Můžu dělat. Ne, tady myslím E5, ale střelec G5, ale já bych prostě to E5 nedělal za žádnou cenu, je. Prostě ta hrozba kuň D5, kuň B5 jo. Na D6, ne, dobře, tohle už nám Robert píše, že E5 není OK, to. Nevypadá to tak. Tak já to jenom zkouším, že jo, není to moje partie. Tak jo, a nám se stalo dáma E7, takže to nám přejde, no. Teďka vždy jedna logický tak, nebo i rošáda. Udělej. No, mohl by si právě, jak jsme říkali, že to, že nezahrá bílý věž D1, je to flexibilnější. Může vlastně umožnit, že na D1 postaví věž F a na C1 pak půjde tou věží z A a pro obě dvě věže najde sloupec. Jo? Zatímco, kdyby si měl zahráno věž AD1, tak ta věž F no, může na E1, ale tam na tom E sloupci si asi nic nestane. Na druhou stranu teďka nemáš tu hrozbu střelec D6 po braní DCSC, tak možná tady stihnu něco udělat. Sebereš a střelec D7. Protože asi se budeš vyvíjet střelec D7, věž D8, střelec E8. A po D7 ty uděláš švd1 a teďka říkáš, že už to nevadí, jo? A tady tohle pole bude slabé a přijde rychle nějaké kuň B5, cd6, kuň D6. Fuh. Třeba udělám věž FD8, tak ty asi stejně skočíš na D6, že? Já nevím čím. A nebo jezdec B5 uděláš? No já jsem úplně tyjo teďka strašně nadšený, co mám udělat. Já nevím co dřív, kam mám skočit. Tak asi D6, nevím co tam ten střelec bude dělat. No já ale jsem chtěl zabránit k tomu, aby ten černý dokázal pojďme se, jako skočit na to E8 střelcem a uvolnit si tu věž, protože si teď musí zahrát dáma E8. Asi musíš. Tak teď, jak mě vyženeš z toho D6? Protože tam ten střelec nemusí nic napadat, ale on dost omezuje tu černou pozici. Střelce na C8 zpátky nepůjdeš, když s ním stojíš na D7, to není ideální. Aby si ho dal na C6, potřebuješ odskočit koněm z C6, to se ti taky lehce nepovede. A bílý může kuň B5. Já se dívám, jak jako udělat teďka, může kuň C5 třeba. Můžeš i kuň C5, zkusit se brát toho střelce, nebo i kuň E4 mě napadá, zkusit tě teď jako oslabit na téhle straně, na královském křídle. To nebude dobrá pozice tohle, určitě ne, určitě ne. To bych vrátil, tam ten černý zahraje lépe. Po rošádě. A kdybych hrál bez braní na C4 a zkusil se rovnou vyvíjet, s tím, že jsem se vyhnul teda té možnosti, střelec D6, tak ty už mě asi sebereš na D5, že jo, po chvíli. Mm-hmm. Kdyby jsme zkusili třeba střelec D7, tak ty uděláš věž D1 a teď visím na D5. To je trošku ošklivé, no. Když to seberu, tak jsme přešli do toho, co jsme ukazovali. Tak, to už jsme to měli. A když... Jako já to nemám jak pokrýt, takže žádné když asi není. Jo, to, ne, tak střelec D7 nemůžeme, Robert nám píše kuň A5. Tak se podíváme na jezdec A5. No. Kuň A5, jo, tady v téhle pozici. Co si o to myslíš, Lukáši? Já úplně Robertovi nevěřím. On je liška počítá, ale teda... No. Jo, zvěř AC8, jak jste to měli, si myslím, že je černý OK. A že my jsme mladí a neklidní. Tak jsme tam měli, věř AC8. Asi v té konečné pozici, jako s dámou na E8, že... Jo. Že ten černý nemůže stát tak špatně. Tady v téhle pozici, no a to je trošku, je to trošku hnusné, podle mě. To já bych tady Robertovi nevěřil. Si my to můžeme zahrát, Roberta, neuvidíme se někde na nějakém turnaji. Dáme challenge. Ne, tohle. Ne, tohle musí být lepší pro... Ne, jako já určitě, já bych Robertovi zase naopak věřil, ale zatím bych prozkoumal prostě všechny možnosti a pak bych se vrátil k nějaké konkrétní pořádně. Nejdřív bych prostě prozkoumal, co ten černý vlastně může hrát.
Proto jsme tady zkoušeli střel z D7 rovnou, nebo až potom. Ne, tak jestli dojdeme k názoru, že ten černý se nemá tady jak jinak vyvíjet, tak potom OK, ale říkám, nechci bych se rozhlédl. Uh-huh, taky určitě. Tak. Ale asi... Tak můžeš věž D8 třeba zkusit preventivně. Můžeme věž D8 nejdřív, no. Dostat tu věžku do centra. Tak tady budeme Roberta trošku frustrovat. Ale jo, ono no, se k tomu určitě dostaneme. Protože... Doufám, že nás nezbije. A teďka, kdyby jsme šli věž FD1, tak rozdíl by byl v čem? Já nevím. No, že by... Ale tak dobře, tak když máš mít prostoru, tak výměny ti vyhovují. Tak pojďme D4, no. Na tom se asi shodneme. Pojďme to zkusit. D4. Počkej. OK, berem. To asi vezmeš, to asi taky vemeš. Mm-hmm. A já teďka vezmu figurou, asi střelcem. Zkusím. A ty prškuň B5. Možná, no, nebo taky ještě mě napadá, že bych mohl zahrát střelec F3. Mhm. Jestli to teda není úplná blbost. Asi ne. Ale mně by se líbilo prostě postavit toho střelce na tu diagonálu H1 a A8. Protože jo, tady mě trápí na B7. Pak by se nejlépe ukázal rozdíl aktivity těch střelců C8 F3. Jo, tam to je stejně jako v Katalánech, kde prostě ten černý na to B7 trochu trpí. Mm-hmm. Jestli teď nemůžeš to... E5, E4 nějak tu diagonálu přerušit, ale myslím si, že E5 zase prostě spadneš do tahu střelec G5 a budeš mít problémy. No, SF3 nebo kuň B5, Robertovi se líbí víc kuň B5, mi se taky víc líbí kuň B5. Dobře, tak já se... Kohne tam naskočit, no a to je jedno, tady je to hnusné. Jestli nemůže černý zkusit DC a kuň H5. Počkej, takže tady po jezdec B5 máme uzavřeno, to je určitě... špatný. Dobré, tak D4 teda ne, vrátíme to před D4. No, ale te... Měli jsme teda věž D8 pokus, že by černý nejdřív rozehrál tu věž. Ale DC kuň H5 se mi líbí jako pokus. Dobře, tak zkontrolujeme, co nám tady napovídáte. Jo, tohle možná je, to je možná zajímavá cesta, ne? Chtě ti sebrat toho černofolného střelce a teďka bez něho to už nebude takové žužo. Jo. No zase je to několik tém, které mi věnuješ a říkali jsme, že bílý má iniciativu, má nějaký náskok. Ale bez toho černopoláka člověče se ti bude prorážet těžko. To se kuň hápy se mi líbí. Co budeš dělat? To se mi fakt líbí tohle. Jo, takže možná, no, jo, Robert s náma souhlasí, no. Možná máš udělat věž D1 a ne rošádu, protože toho střelce nechceš dávat. Mm-hmm. Jo, jako já nevím, co tady chceš dělat. Protože v momentě, kdy ti ho seberu, tak už můžu to své SD7, věž D8 a políčko D6 je na tom o dost líp. No, tady taky si myslím, že černý je OK. Nebo relativně OK. Já nevidím, jak to máš prorážet těma bílýma. Ne, nevyužiju těch tempně. Uh-huh. Ne, to DC máš prostě jasnou slabinu, kudy bych mohl. No. Já bych třeba někdy F5, že bych mohl, ale... Jo, že bych si nechal na F4 sebrat a pak třeba F5 to rozbíjet, ale to... To není moc. To představit. Navíc pokud kuň H5 možná... Ne, E5 asi ještě nehrozí, protože se oslabuje políčko D5. Ale prostě CD7, věž D8, věž AC8. Jo, teďka se mi to docela líbí. Bez té dvojky střelců to nebude ončo. Pojďme mi na to věž D1. Dobře, tak za bílé. Ale to jsme na začátku jsme říkali, že ten bílý možná... Možná? Možná jako by bílý mohl využít to, že udělá tu rošádu a právě na to D1 umístí tu druhou věž. Aby měli obě dvě co dělat, když tam teda teď musím zahrát věž D1, tak to se nám trochu... Nechtělo. Ne, ale jestli tam DC kuň H5, tak to je docela silný argument, proč to nehrát těma bílýma. Ten černopolák to je strašná bestie v téhle pozici. Tak víš, D1, a to jsme tady měli, ne? Přesně. Na začátku někdy. To jsme tady měli v těch předchozích variantách. Jestli bych teď... Dobře, ale ty problémy zůstávají stejné. Brát určitě nemůžu, protože pak D6. Když půjdu střelat z D7, tak jsem to nějak nevyřešil, protože budu vyset na D5. A je logické zahrát věž D8. Věž D8. A ještě mi napadá teda to moje H6, no, ale to už asi budeš brát na D5. No. No.
Jo, jakože prostě jít H6 a jít do téhle, protože teď chci zase vzít na C4 kuň H5 a jít do téhle pózy. Ale nevím, na kolik je tady. Tady může být docela slabý. Verzi, než to měl mít. Ty si uděláš rošádu, sf3, napadneš mi na d5. Ne, tak to... Pověš d1 kuň h5 právě nemůžu, protože má ještě střelce na e2. Ještě jsme nechali střelce, no, který to kryje. Jo, a když vezmu teďka na c4, tak po dc, sc, což je jako určitě principiální tah, dc, tak je třeba pokryt to d6, no. Teďka sd7 nebo věž d8 pravděpodobně. Sd7 neudělám. Já teda, sc7 jsem chtěl říct. Sd7. Jo, proto... Dobře, ale střel C7, jako ta výměna těch střelců by mohla pomoct i tomu bílému. On udělá jezdec B5 a jezdec D6. Tak věž D8, ale... No, dobře, to... co jiného máme dělat? Jezdec C8 určitě nebudu. Tak můžeme to zkusit, no. A teď rošádu, myslíš? Rošádu. Mohli bychom udělat rošádu, ne? Rošádu a tady budeme mít tu pozici, kterou chtěl Robert hrát. Jo, už kruh se uzavírá. Kruh se uzavírá. Ale tak pojďme ještě zkusit jít na D8, protože... Tak to je místo rošády. Místo rošády. Já jsem totiž myslel, že když neseberu, tak ty sám na D1 nemůžeš sebrat a... Ale podle mě jako vzít na D8 je v pohodě, protože... Musíš sebrat dámou. Sebereš dámou a po... Když udělám rošádu, věž D1, tak ty tou dámou stejně půjdeš na E7. Kam jinam. Jo, takže prostě maximálně to bude nějaké převození tahu. No dobře, ale vyměnil jsi jeden pár věží a to a by tak, mohlo pomáhat tomu černému. Tak kdybych udělal rošádu bílýma místo braní na D8, tak ty můžeš vzít na D1 sám, ne? Možná. No OK. Tak máme tuhle pozici a co budeš dělat těma černýma, tak se tě zeptám. Jo, ještě máme návrh střelcem a pak se C7, to se podíváme potom. Ale teďka já třeba udělám věž D1. V čem tak ne, střelc D7 jdu určitě. No, a po věž D1? Letí on někam dámou, no. Jo. Věž D1, no a teďka kam? Asi na E7, nebo? Nebo co? Kam s ním půjdeš? Protože tu vazbu si tam asi nemůžeš nechat dlouhodobě nechat dělat. No kdybych šel na E8, teda rovnou. A nebo počkej, tak udělám věž C8 nejdřív. Rozehraju věžku a jestli z té vazby stejně asi teď nic konkrétního nevytěžíš. Věž C8 a jako taky máš na tom C sloupci přece ty figurky dost nešikovně. Nestřelec na C4 no to... není krytý, dáma na C2 to by si hned... To by si přál, abych tam měl nějaký problém, ale já tam nemám problém. Tak. Hop. Koukám teďka, co je kůň B5 nebo dáma E2. Pojďme dáma E2 třeba. Takže radši preventivně z toho rentgenu uhneš. Mě zajímá, co s tím budeš dělat. A to je trošku hnusný. Tak já bych mohl udělat... Možná dáma E8, nebo to je zdec A5, kdybych teď udělal, tak to bych se dostal do problému. Je zdec A5. Mm-hmm. Hop, kuň E4. Ne, sorry, to je blbost. Kuň B5, samozřejmě. Můžu. No jo, teďka přijde kuň D6 expresně a budeš trošku trpět zase. No, jestli to něco vážného. Nechtěl bych to hrát. Dobře, ale místo jezdec A5 bych mohl nejdřív funout z té vazby, udělat dáma E8 a potom nic takového tam nebude. No, nebo budeš... ne, ty bys udělal jezdec B5 a hrozil jezdec D6. No přesně, no. Dáma E8, kuň B5, no a zase prostě si ti tam cpu. Dobře, tak... Oni to teda v party udělali jinak, ale tohle vypadá nebezpečně. Tohle vypadá nebezpečně. A to střelec G5 v té pozici byl motiv, no tak... To je motiv, který jsme tam taky měli. A tady Robert ukazoval to svoje H6 G5, jo. Ale to bylo v jiné verzi. Jo, bylo. Tam byla ještě dáma na D8. Pokud se nepletu. Jasně. Jo. To byl rozdíl, že ty si pak jezdec D5 vlastně hrál s obětí...
pěšce a zahrál si za toto střel C4. Uh-huh. Teď už to není možné. Možná můžeš vidět, já jsem teďka nebo... Jakože bych si postavil ještě třetí figurku do... No dobře, tak do té vazby, jo? Kryješ na D5. Budíš. Věž D8 nebo vzít na C4, to jsou asi dvě možnosti, na které bychom se měli podívat. Jo. To padá každý 24. A padá vám YouTube, anebo padá vám Chess 24, nebo co padá? Jak přesně povíšte své problémy, protože tady, když se dívám vedle na noťasu přímo na náš živý přenos, tak mi to jede bez problému. Jo, na nejvyšší rozlišení, takže... Tak jestli s tím ještě má někdo problémy, tak určitě nám napište, mm-hmm. a my se pokusíme ale, vyřešit. Ale podle mě spíš bude problém u vás, že si dejte nižší rozlišení, třeba to nestíháte stahovat to video ve vysoké kvalitě. Ale já to tady vidím, že se nám to nezadrhává vůbec. Takže myslím, že by to mělo být v pohodě. Možná říkám, zkuste si dát menší rozlišení. Vlastně když si zmenšíte to video na YouTube, tak vpravo dole je takové ozubené kolečko a tam je kvalita. Nevím, v čem je přesně problém. Jo, tak pojďme teda zkusit tohle, no. Vezmeš mi na D5, nebo co uděláš? Ne, tak nechtěl bych brát, nechci ti prostě vyřešit ten problém s tím belponým střelcem. Mhm, to chápu, že nechceš. Jo. Vezmeš si G5. Věž D1, nebo rošádu teda. Tak si vyber. Jak já udělám rošádu. Choice is yours. Okay. Samozřejmě já se vždycky můžu opravit, to znamená. To je pravda, to hráči v partii úplně nemůžou. A teďka já vlastně nemůžu dělat CD7, což by bylo hodně žádoucí. A jo, protože teďka už myslím na D5, jo? Nemůžu si zakrýt tu věžku. Jo, takže já to asi budu muset řešit. Když Robert navrhuje rošádu, tak to je v pořádku. Teda ne po věž D8, ale po rošádě. A možná bychom měli... Napaď. Možná bychom měli už nějak vyřešit to napětí v centru. Ale to si jinak říká, že kdo první vyřeší napětí v centru, nebo kdo první poruší to napětí pěšcové, což tady máme C4 proti D5, takže tu psychologickou bitvu prohrál a začne stát hůř. Co si o to myslíš? Myslíš, že Karuana cukne jako první? A tak zase musíš se chovat podle toho, co ti ta pozice dovoluje. Jestli tady ten černý prostě nemůže vyvinout figurky bez toho, aniž by ztratil na D5, no tak samozřejmě na C4 bude muset sebrat. Já myslím, že i to je ten důvod, proč ti hráči tolik teď přemýšlejí, protože se snaží vlastně ani jeden s tím centrem nehýbat a donutit se toho druhého, aby to udělal jako první. Protože když bílý bude nucen k tomu, aby se bral na D5, tak to je to, co jsem před chvíli říkal, že nechci dělat, rozehraju toho střelce z C8. Když ten černý se bere na C4, tak už se o tu možnost připravil a pokud pak bude chtít rozehrát toho střelce tahem E5, tak vždycky musí být dobře připravené na ty skoky jezde z D5 a tak dále. Jo, já si myslím, že to nechce sebrat, ale jestli nemůžu zahrát střel z D7, tak co mi zbývá? D4, po D4 bych mohl mít problémy zase s tou vazbou. Takže myslíš, že první vyměkne Karuana a sebere na C4? Tak ne, že vyměkne, ale nezberu nic jiného. A můžete dělat jinak teda potom se G5? Nebo ne? Ne, kdybych udělal D4 rovnou, to je asi hloupost úplně. Nevím, jako můžeš tvrdit, že teďka, když ten střelec odešel z diagonály B8 H2, že je to trošku rozdíl. Ale, no Robert už je taky měkký a bere na C4. Ale, tak pojďme to zkusit. Udělat, no. Tak to pojďme D4, zkusit. D4 nevypadá. D4 bych asi nedělal nikdy, no. Pojďme vzít, pojďme držet tu symetrii a teďka zkusit dovyvinout figury, třeba tak se D7. Ne? A teďka vlastně chci udělat kůň E5 a střelat C6. A pojezdec E4, no tak... ten dvojpěšec není zas tak hrozný. No jak to se dá dělat, no jako... tak už se mi staly v životě i horší věci, půjdu kůň E5.
Jo, když vezmeš koněm na F6, tak... Tak ono ti to možná nevadí, protože ono se něco podobného objevuje ve francouzské, třeba v té Rubinsteinové variantě. Už je tady zase máme toho Akibu. Ne, tak to, ten černý bere na E4, kvínkrát E4, tak tam si v nějakých variantách nechá vytvořit toho dvojpěšce a ten bílý zase by toho musel využít nějak a tam ani ta, možná dáma je tam trochu nasměrovaná, ale to asi nebude stačit. Tohle je v pohodě. Tohle vypadá dobře, tak takže jezdec E4 to není ta správná cesta. No jako vlastně můžeš se mi tam nějak dostat, když to vezmeš koněm a uhneš třasem, tak ztrácíš tempo a už přijde ještě 8. A to je ještě 8, to ne, to se dostane do problému, to určitě nechci dělat. A střelce ani pořádně nechceš dávat nikdy. Tohle je úplně v pohodě, tahle pozice. Ne, tady ten černý zaktivizoval figurky a dohnal. Jo, tak pojďme vež D8 rošád a DC7. Logiš. No a chci teda tak u ně E5 a dostat střelce ven. A v momentě, kdy vyřeším problém toho bělopoláka, tak to bude úplně super. Jo, a zase kuň E5 bude možné jenom díky tomu, že si zahrál to SG5, takže možná SG5 nebyl nejpřesnější tak. Možná jenom zase jako zahrálo Kálo jsem po 12 minutách, tak já bych to rozpěchal. Tak jako Kálo není zase nějaký polobůh, že jo? Je to jenom člověk z masa a kostí. Dobře, a kdybych se na to jezdec, na tvoje jezdec E5 připravil nějakým způsobem, ale ten střelec je pravda, že střelec na B6 mi dost omezuje možnosti například zahrát F4, E4 a to asi nebude k ničemu. No tak jak se připravíš? Já jsem zvědavý. Můžeš zahrát střelec F4? Já jako mám pochopení pro lidské nedostatky, já ti to odpustím. Tady mi to přijde v poho. Tak můžeš se E2 udělat. No, na tím jsem přemýšlel, no, ale po střelce E2 ty stejně můžeš pokračovat. Víš C8 nebo kuň E5? No, asi víš C8 je logičtější, no. Ale tak jako, že jsi kuň E5 a kuň C4. Mhm. Polobůh ne, ale Terminátor ano. Je pravda, že... Ne, ale Terminátor, ten měl jako strašně kamennou tvář, zatímco Carson to je. Ten se škodí neustále. Ten hraje všemi barvami. No, lež C8, kuň E5. No, máme tady po DC4 jezde z D2, že by ještě, to je určitě nápad. Poslat koně na C4. Který bychom měli zkontrolovat. Když to vrátíme. Na tom D2 už ten kuň dlouho nebyl, jo? No, že udělá takovou... Takové tango. Česmičku, no. No a když já půjdu zase... A nemohl bych jezdit E5 rovnou? Přesně, no. Jakože když mi vyměníš na C4, tak si pomůžu tím, že jsem vyměnil další pár figur. A jinak... Jinak co? Dneska to je ve vyskyle hasičů. Třeba už dopředu vědí, jak ta partie bude vypadat. Dneska jsem někde četl, že si Kanye West, jak teďka mají v Kalifornii ty strašlivé požáry. Takže si najal soukromé hasiče, kteří mu chrání barák. Je všechno možné v Americe. Jsem vůbec nevěděl, že něco takového existuje jako soukromí hasiči. A teď mě spíš zajímá, co bude dělat bílý po kuň E5. Protože já když toho jezdce napadnu... Tak můžeš kuň E4 a zkusit mi tam udělat nějak toho pěšce, no. Protože kdyby si skočil na D3 asi skočit nechceš, to by si po jezdce C4 musel řešit problémy a zase tím jezdcem pryč. A já bych to chtěl nějak vynutit, jenže když udělám střelec F4, tak ty si zahraješ jezdec G6 a toho střelce mi proti napadneš. Jakože tak, a já tak. Určitě asi nechci brát jezdec krát C4 teď. To nevypadá nějak srozumitelně. Ale tak můžeš třeba udělat kuň C4 a zkusím neudělat dvojpika, ne? No bude to stát za toho pěšce, když jsme říkali, že tam ten bílý žádný... Já ti vemu na C4. To on je pořád napadený. Jo, až později. Já si počkám. Kdo si počká, ten se dočká. Kamarády. Ještě otázka, když nám to teda přestane vycházet, tak za černé vložíme H6 a... A bude to zase jiná storka. Bude to zase jiná, ale nejdřív to zkusme bez toho. Tak pojďme se do 7, ne? To je logické, ne? A já teďka udělám... No... Jakože napadá mi... Do toho útoku si asi chceš nechat toho černopolného střelce. Já uvažuji, jestli... Teďka bych potřeboval mít vložené to H6 a H4, abych mohl jít kuň F6 a kuň E4.
Takže... A když to teda sebereš a teď uděláš střelec H4? A když udělám teďka střelec H4, tak to budeš G6. Jdete G6 a postřelec G3, to pak běž C8 a ten černý asi tady nemusí mít problémy. Jo, běž C8, no. Takže... Tady otázku, nejkurioznější zahájení. No já vím, že v tom roce 95, kdy hrál ten Kasparov s Anandem, tak Anand si v nějaké 14. partii připravil skandinávskou. Tím neříkám, že to je jako špatné zahájení, ale... Ale tak jako víme, kde je pravda, že jo? Ne, tak je to zahájení jako méně hrané a do zápasu mistra světa bych ho úplně nepoužil, když třeba Viktor Láznička ho občas hraje a je to prostě zahájení, které stojí na znalosti konkrétních variant a pokud se ten černý splete, tak stojí opravdu špatně. No, jako moc dobré to není. Ale tam Anand stál dobře, ale je to teda z roku 95, tak přemýšlím... No a... Něco. A ten Evansův Gambit nikdy nezahrál zápas jako mistra světa Kasparov. Evansův Gambit to hrál jenom to hrál proti Anandovi. Ale to je podle mě, pokud to hrál, tak to je ten stejný zápas, tak to nebude novější. No a pak už tam byly jenom takové klidné věci. Lotyšský Gambit se nehrál asi nikdy. To je 4 E5 u něj 3 F5. Asi ne. Přemýšlím, no tak loni se hráli, teda pardon, loni. V předchozím zápase, už můžu říkat jako ty, tak v předchozím zápase se hrály jenom anti-Berlíny a tam asi nic kuriozního nebylo. Tak v anti-Berlínu to je strašná nuda. No pak v tom zápase Kramník-Topalov, tak tam byly ty oběti na F7. Tak to bylo určitě zajímavé a v té době to bylo překvapivé. Ale ne, nazval bych to kuriozním asi. Ale kuriozní zahájení, říkám opravdu, poslední co mě napadá, tak je ta skandinávská, ale to už je 23 let. Já nevím, jestli tam byl i ten Evans. Ale já mám pocit, že on nehrál zápase. Že já si myslím, že ho hrál ten rok, ale ne v tom. No. Taky myslím, že tam ten dvě pešce vypadá v pohodě. Takže teďka myslíme, že má udělat teda věž D8. No věž D8, proč ne? Tak protože H6 bych teď nemohl, to bych zase ztratil na tom D5, tak já to musím pokryt. Skandinávská je 4D5, jo? Přesně tak. Teda myslím, že ve Skandinávské je jedna z nejkratších partií, ne? Taky je, nebo z nejrychlejší způsob, jak prohrát, že jdeš E4, D5, E krát D5, dáma D5 a teďka bílý šáhne na krále, musí král E2, dáma E4. Dokonce se to stalo v nějaké vážné partii. Evans nebyl v zápase. Parní Pruchova z pasky s Petrosianem. No ale asi v těch novějších zápasech už... Parní Pruchova? Co to je? To se může zeptat Roberta. Co to je, Robert? To je Parní Pruchova. To by mě zajímalo tohle. Jestli to jako nějaký parní válec se na tebe valí, nebo o čem to je? Tohle mě fakt zajímá. Jo, takže střelec G5 stojí. No tak uvidíme. Víš, D8, toho bychom se asi měli dočkat, to je dost pravděpodobný. Tak myslím. Nebo ještě může zkusit vložit to... Ne, H6 nemůže, protože vysíš na D6. No a pak vysíš na D5. Jo, E6, D6. Aha. To se říká z G6, B6 se tomu říká hroch. No jako když uděláš dva domečky, koně na E7, D7, H6, A6, tak máš hrocha. Tak to je hroch, no. A to je jako neporazitelné. Jo, tak to je hroch, to je to samé. A ještě Korčnor hrál proti Karpovovi D4, B6, myslím, nebo jak to bylo? Ne, D4, kůně 6, C4, B6, něco takového. Hraje to Pavel Blatný, no, to je pravda. Hippopotamův, to zní tak jako nadneseně. No ale je to hrok, ale je to hrok. Říkáme hrok. Takhle akorát anglické slovíčko. Fancy. Tak jako to, že něco hraje Pavel Blatný, tak nevím, jestli to je nejlepší vizitka. To je nebezpečný systém. Tak hlavně Pavel Blatný není nebezpečný v zahájení a ve střední hře. Je to prostě, to je celkem jedno, co tam stojí za zahájení. On je velice agresivní hráč a když nereaguje, nereaguje člověk přesně, jak se dostane do velkých problémů. No tak, jakože neřekl bych přesně, ale Pavel Blatný prostě má nějaké takové kouzlo, kterým dokáže i ty špatné pozice často otáčet, i když zahájení nestojí nejlíp. Dneska už se samozřejmě na šachy tolik nesoustředí,
ale vždyť přece hrál na olympiádě, vyhrál World Open v Americe, takže to byl velmi silný hráč. Dneska už je to... Karuana usnul, ale už na nějakých 15 minut, pokud se nepletu. Mm-hmm. No možná bychom si mohli dát malou pauzu, než se teda rozhodne Karuana, jestli zahraje vždy 8 nebo ne, a přihlásíme se vám za 5 až 10 minut na další pokračování našeho přenosu. Tak uvidíme, jestli přijde vždy 8.
Tak vítáme vás zpátky u živého přenosu ze 7. partie zápasu Magnuse Carlsena s Fabianem Caruanou. A od našeho posledního vstupu se na šachovnici mnoho nestalo, takže vám nic nemohlo utéci. Po střele z G5 Fabiano ještě pořád přemýšlí. Už to bude přes 25 minut určitě. A možná to odpovídá na otázku, kdo dneska vyhrál souboj v zahájení. No, já bych si ještě počkal, protože jsme teprve ve 13. tahu a je možné, že on ty problémy, nebo možná to ani nejsou problémy, ale prostě tu situaci vyřeší správně a dostaneme se třeba zase do pozice, kde bílý nic nezískal a bude se pokračovat, protože my jsme zatím neobjevili nic, co má přece dělat teď třeba ten bílý po D4 rovnou. To je fakt, no. Můžeme se na to podívat, zahrajeme D4. Protože ty si tam měl dobrou myšlenku zahrát střelec D7, jezdec E5 a střelec C6. My jsme to měli z věž D8 rošáda, ono to můžeme udělat. Můžeme to udělat i bez toho, no. Jedinou nevýhodu by to mohlo mít teda v tahu jezdec E4, ale počkej, co kdybych to zkusil přehodit? Co uděláš teďka teda? Já myslel jezdec E5 nejdřív, ale střelec D7 budíš, to nemůže být špatně. No pokud E4, můžu stejně kuně E5. Můžeš kuně E5, ano. Prostě pokud si ten černý, nebo pokud ten náš odhad je správný, že ten dvojpěšec nevadí černému, neboť bílý nemá figurky na to, aby toho oslabení využil, tak můžu pokračovat i takhle a využít to, že jsem nezahrál věž D8 a můžu místo toho zahrát věž C8, což do téhle pozice z dámu na C2 bude tak, který se hodí víc. A ty můžeš jako větší sevka, že jo? Můžu určitě, můžeš ale... Můžeš to vybrat, třeba jako v momentě, kdy vezmeš, zahraješ střelec H6, tak můžeš jedním tahem skočit na C8. A teď už má jako, jasně, teď už má bílý samozřejmě problémy. No, on se bral na C4 skutečně a my jsme se teda dívali ještě na ten tah kuň D2. Takže D2. To je možná tak možná zajímavější. Protože teď může teda ten jezdec na C4 stát velice dobře a my půjdeme jezdec E5. Principiálně. Mě dajut. To F4 zahrát určitě nemůžeš. Jako zahrát to můžeš, ale dobré to nebude. No, protože ta slabina na E3, ta se projeví. Ne, to je strašlivý tak. Jako samozřejmě rozdíl, není tam vložené to věž D8 rošáda. Kdyby tam byla rošáda, tak přijde střelec krát E3 šach, takže už vůbec nemůžeš. Mohl by to být rozdíl, ale ani v této pozici nemám pocit, že by to bylo správné, protože... Tak vzhledem tomu, že ta bílý... Ta slabost je velká. Vzhledem tomu, že bílý tu malou rošádu udělá tak či tak, z největší pravděpodobností. Tak vložení věž D8 rošáda může pomoci jenom bílému. Takže to je asi docela dobrý nápad vzít na C4. Mm-hmm. Rošáda se stejně stane. Dobře, ale F4 teda bych vrátil, no, to nebude dobrý. Jo, už se na to taky nemůžu dívat, už mi praská čočka na brýlích. Kuň D2 teda, to zahrajeme, protože to byl tak, který... To vypadá určitě zajímavé. Který nám tady někdo doporučoval, tak my ho krát použijeme v jiné pozici. Mm-hmm. A jezdec E5 já určitě půjdu. Sakryš, to se budu muset teďka snažit, že? Teďka co mám hrát já za bílého. Protože po jezdec krát C4, jezdec krát C4, střelec krát C4, to tam nemám určitě problém. Dělám se do 7, věžky na sloupce a pozice bude vyrovnaná. Určitě tam nemáš problém, tak pojďme to zahrát nejdřív tupě. Začneme úplně blbě. Se do 7. A teďka jak to udělat? Kuň E4 asi ne. A když půjdu třeba CD3, tak to je... Tak teď já dám H6. Ty mi dáš H6, ty si to v klidu pokryješ. Ne, teď určitě nemáš vůbec nic. A uděláš C6 a ty figurky ti stojí prostě dobře. V momentě, kdy rozehraješ toho bělopoláka, tak je to úplně na pohodu. No a třeba já jenom připomenu, protože ta pozice se blíží, nebo ta symetrická už nastane, tak v tom předchozím zápase Magnus Carlsen prohrál s Karakinem právě symetrickou pozici, kdy se místo toho, aby v poklidu remizoval nebo pokračoval v té partii, která spěla do remízy, tak se tam rozhodl několikrát jako velmi špatně a po dlouhém boji nakonec prohrál a jako začínám tady z toho mít pocit, jestli se nám to třeba nezopakuje nakonec. Samozřejmě do toho je strašně daleko, ale symetrická struktura, Magnus asi
bude chtít vyhrát. Bude chtít vyhrát, už to předvedl v té poslední partii, kde se pak dostal do problému. Ale říkám, typově ta pozice je stejná jako ta osmá partie, tuším, že to byla osmá partie toho zápasu s Kerjakinem, kdy právě Bílý mi prohrál takovouto pozici. No, Robert nám tady nahazuje E4, ale třeba teďka E4 konkrétně nejde pro dáma C5. Jo. Šejdíř opět udeřil, teďka visí na C4, visí na G5, visí oba dva střelci. Vy asi musíte střelat z F6. A teďka si jako můžu vybrat, jestli vezmu na F6, tam stojím výborně, nebo jestli vezmu na C4, tady taky stojím úplně skvěle. Jo, jako s tím vyhrám se ani nedostanete C1. Tak tam uvízl v centru. Mm-hmm, tak to zkusíme to vrátit. Takže to chce... Jezdec D2, jezdec E5, to podle mě bude na šachovnici, kdybych si měl vsadit. Protože ty toho bělopoláka, jak jsi vlastně říkal, chceš na F3 radši, že? Ideálně. No, pokud ho postavím na F3, tak se můžu tvářit, že jsem získal z zahájení nějakou výhodu. Protože v čem má být moje výhoda? Střelec B6, střelec G5, když porovnáme ty dvě figurky, dobře, střelec na G5 vytváří vazbu. Ale... Tak možná mám zkusit zahrát střelec... Je to trošku divný. Koněm. No, s krajkaněm, ale to jsme tady měli tyhle pozice, na to se taky podíváme. Mě tady napadlo zkusit se F4, odehnat je od pole C4, dobrat tam koně. A G6? Kuň G6 prostě uhnout, no. Nejsem z toho nějak nadšen. Nejsem z toho zrovna nadšena, ale co mám dělat? Jo, teďka, že na CD7 ti prostě vezmu na C4 a vysíš na B6 a hrozí CD6. A že třeba jako tam budu mít nějakou iniciativu. Jo, ty samozřejmě můžeš udělat třeba v téhle pozici E5. Jo, protože teď už nemůžeš využívat poličko D5 tím způsobem, jakým jsme tady viděli. Nemáš střelec H4 ani střelec G5. No, ale jako aspoň prostě seberu dvojici střelců. Nebo dobře, možná tak zahraješ, vždycky musíš, jako vypadá to, že ten bílý je trošku aktivnější, ale musíš počítat s tím, že rošádu uděláš v příští tazích a tedy tak ten černý využije k tomu, aby se rozehrál a nebude. Jak se rozehráš? Tak postavím věšky D8, C8, střelec E6, ne? Takže jdeš se E6 nejdřív? No teď asi ne, teď bys mě sebral na B6, ale... tady bych musel zahrát střelec C7 třeba. Se C7 budeš, jo? Ale já bych tady, protože už se nám tady vyrojilo víc těch tahů kuň DE4. Jasně, ale jinak tak jako hodnotíš tohle? Já myslím, že by to... Možná by to mohl zkusit jako ještě kuň B5, zkusit ho prostě sebrat toho střelce. No počkej, ale jako, aby s tím koněm potom neskákal zpátky, jo? Já udělám střelec B8 a já se postupně rozehru. Prostě budu A6, B5 a tam nakonec budu mít třeba výhodu. Jo, tady to podle mě už si nemůžeš dovolit a ten černý by tady neměl problém. Střelec na G3 totiž stojí teď strašně špatně, ne, střelec na G6 ho já se nehádám, že mi ten střelec jako fakt nevyhovuje, ale nelíbí se mi vyhlídka brána C4. Mm-hmm. A když jsme se koukali teda na to kuň E4. Kuň E4, a kuň D. Tam jde ten z D2. Ten už udělal tolik tahu, že ten už je na to zvyklý, tak půjdeme tam nejdřív tímhle. Dobře, jak můžeme zkusit tohle. Třeba tam nebude rozdíl. Ty jsi napadal na C4, pod tím sečka. Dobře, tak půjdeme takhle. Jo, tady jsme říkali teda, co? Tady, tak může to CD7, ne naše? My jsme šli CD7. A nebo kdybych udělal věž D8? Třeba kvůli tomu, že bych mohl udělat i zde z D3 šach? No a tak stejně já si udělám rošádu dřív nebo později. Jo, takže CD7 a já chci věž C8 a trošku tě oxidovat po tom Cčku. Tohle nám právě přišlo, že je docela v pohodě, jo. Takže CD7, no. Jo, a jako budeš asi muset sebrat toho pěšce, protože jinak měl věž C8 a už ho nedobereš nikdy. Aspoň takový mám pocit z téhle pozice. No, nejsem úplně přesvědčen, že to takhle chce mít ten bílý. Tak zase, jako pokud té partii chce něco vytvořit, tak potřebuje, aby tam byla nějaká nerovnováha. To by třeba ten dvojpěšec mohl být. Jo, nebo jezdec proti střelci. Prostě něco, co bude jinak. Nějaký rozdíl, který bude moct využívat. Tady jako máme nápad od Roberta zahrát dáma C3. To není od Roberta, tě opravím. Aha, od Ritana, pardon. Sorry. Já vidím R.
a vidím C, tak si říkám, že to je Roberts Wake a on je to Written Chess. Dáma C3 nevím, jestli po rošádě nebo hned, protože po dáma C3 už si možná ten šach na D3 dám. Počkej, vyštíš na F6. Ale pozor, pozor. Dáma C3, už tam vidím jistý zádrhel, možná přijde ku mně E4, ne? Takže teďka C7 je kuň C3. A to by... Zkrát F8? Mělo být v pořádku, ne? Vezmu na E2. A teďka je to kolik? Teďka mám... Střelec D6? No ale já mám strašně moc těch figur, že? Já mám teďka dvě figury víc. Takže... No ale zavěš. Po střelec D6 dvě visí. Aha. Takže by mi to nevyšlo. A počkej, ještě C3. Tak to už je to... Tonoucí se z tébla chytá. To ne. Ne, to vypadá dobře, dáma C3. Počkej, chytá, ne šach. Počkej, vezmeš? Ano. Vezmu na B2. Ještě nekončíme s tou variantou. Teďka mám dva pěšce za kvalitu. A mám jako strašně silného bělého poláka. No žádné, ne, pojď. To já jsem zvědav, co budeš dělat. To už se těším. Už si na tebe brousím kudlu. Teď zkrát E4 by šlo, nejdřív zkontrolujeme zase tu forzírovanou variantu a pak se teprve vrátíme zpátky. Protože v partii se nám asi rychle tak nestane. Ale tohle jsme zase... tady mám dokonce i nějakého cheer lídra, Robert tady fandí, to je super. tohle asi není úplně jasné. Ne, tak... to ani není dobré. Jo, a vlastně ne kuně 4... Tak když to vrátíš... Ne se 7, jo, tady, OK. Tady v této pozici. Jasně, kuně 4 je určitě věc, na kterou se třeba podívat. Protože teďka visí na E5 a visí dáma. Teď je totiž po F6, to můžeme zase ukázat jako variantu. Po F6 by možná vycházel dáma krát E5. To vypadá, že vychází. Takže kdyby si mohl zahrát F6, tak se ti asi v té pozici trochu uleví. Získáš zase čas, ale po dáma krát E5 ztratíš figuru. Jo, a nemám tam nic. Kuně 4, dámu nikam nemůžu, visí na E5. Dáma no tak můžu. Ne, a ještě jsem se koukal na dáma E8. Počkej, a nakopnout dvě figury. No jaký rozdíl? No a problém je, že vezmu na F6. No dobře, ale jako i kdyby si nemusel vrát na F6, tak jo, máš dámu na E8, to dobře, tak hodnocení to nemění. Dáma C3 jezdec krát E4 nejde po dáma C3. Tak to je docela zásadní problém. No. A střelec C7 se mi nechce hrát. Přece. Ne. To střelec se stavuje zpátky jako do dráhy té věže, která na C8 asi přijde. Mm-hmm. To by bylo zbytečné. Jo, takže to možná znamená, že nemůžeme hrát CD7 a musíme... Můžeme zkusit najít přesnější tak. Tak můžeme dát šach na D3. No. Ale to je... Počkej, ještě vrátíme vrať střelec D7. No a když dáš šach na D3... No ale to bude stejná věc. Nebo ne? Když to vemu. A ty půjdeš na C3, tak teďka mám E5 k dispozici. Nebo co? Nebo kuně 4 teďka v téhle redakci. Uděláme kuně 4, ne? To zase nejdřív zkontrolujeme. A dělej grace. Sebereš. My trošku zpomalíme. A teďka se zamyslím. Můžu kuň A4 zaměřit se ti na toho tvého slabého pěšce. A to asi zkusím. A kolik to je? 4, budu mít... No teď máš momentálně kvalitu za pěšce. Jako jednoho, toho D3 nevím, jestli udržím dlouhodobě, ale to vypadá, že by... No vypadá to, že by to mohlo jít. Ne? Co myslíš? No ale podle mě to asi trochu horší verze, než si měl. Mně to určitě horší verze. Souhlas. Tak ty můžeš sebe 4. A ty máš ještě vlastně, když udělám kuň B2, když to protáhnu, tak ještě máš silný tah A4. A teďka hrozí střelec C3 odlovit toho koně. Mm-hmm. A třeba po střelec D7 ještě zahraju A5 a zaženu ti střelce někam nepříjemně. Ne, to je trochu lepší. Je to asi trochu lepší, no. Tady bych fandil více bílému, rozhodně. Očkej, tak... Mám takovou změň variant tady. Aby jsme se v tom vyznali my. A co to pro potom diváci? Když to vrátíš... Diváci se nám nemusí dívat tady na ty naše podvarianty, naštěstí. Tak počkej, tak to vrátíme. A šipkou můžeme dozadu, to je fajn. Šipkou to bude plynulejší o trochu.
No a pět, když tam uděláš, tak je tam sice tři a ztratíš koně. A ten jezdec na B2 nemá pole, tam nestíneš zahrát. Jo, dobrý. Jo. Už to píše hrobem. Jo. Ne, to určitě diváci nejsou blbci. My jsme rádi, že naopak rádi, že nám tady hází nápady. Protože bez nich bychom byli úplně ztraceni. Ano, více hlav, více pozic. Ne, tak jezde z D3 teda... Jezde z D3 ne, a úplně osobně jako jezde z D3 se mi moc nelíbí. Takže... Šoveče? Tak možná... A pověš D8, stejně půjdeš zase dáma C3, to jsem si nějak nepomohl. Tak můžeš to... Protože když ti dám jezde z D3 šach, tak obraní bych se bral věží, a dáma C4 je ten pon, to se mi nechce. Mhm. Nejsou si úplně... Berna je 4. nevím, v které pozici. Takže... To je asi... To je asi nějaká podvarianta. Protože ten chat pro nás je trochu spožděný oproti tomu, co ukazujeme. Je to pravděpodobné, no, že tam je nějaká delay. My vlastně ukazujeme varianty a tam bude asi tak 5-10 vteřin, než se to přenese na servery od YouTube. Tak kuň je 4. No tak zkusme teda... Dobře, a v jenom... už se nám stalo kuň D2, teda můžeme jo, vidět, super. Že zde z D2 jste nám poradili správně, tak ale pojďme... zde C5 podle mě to je logický tak, jo, ne? Určitě, pojďme teda zkusit věž D8 a podáma se 3 věž D5, jako vypadá to trošku divně, ale... Jako... A nemůžeš to pokryt střel C7, není to jako přirozenější? Tak já jsem to pokryl další figurkou. A teďka hrozím se A5. Jo, tohle je můj trik, že já chci zahrát střes A5 a otravovat ti tu dámu. No, tak počkej, tak jak stojí tahle pozice? Tohle mi přijde jako zajímavý nápad. Prostě tam naběhnout takhle. Jo, taky ta věžka může trošku rentgenovat toho ostřelce na G5. Střelec krát C4 teď, kdybych zkusil? Střelcem. Aha. Střelcem, anebo možná máš jít nejdřív na... A nebo střelec krát F6 a pak střelec krát C4. Nejdřív se beru na C4, to bude lepší, protože pak si pěšcem z F6 nepokryješ na E5. Aha. Čili mám střelec krát C4 a teď když se bereš na C4, protože ty věžku nemáš tak po páté řadě, tak teď bych mohl udělat... Střelec krát F6 nebo jezdec krát F6. Asi SF6. Udělám střelec krát F6. SF6 uděláš a teďka GF dáš šach a vezmeš na D5. A budeš mít... No je možný, že černý tady má nějaký tah, ale... Ne, nějaké vložení mít... střelec A5 ne, nikdy nepomůže. Ne, to ne, to je B4 vždycky, no a tohle je prohraný, že jo. To se beru jezdec krát F6 šach a udělám jezdec krát D5. No a teďka hrozí ještě mat na H8. No ne, tak tady to stojí špatně, tak... Když D5 nepůjde. Mm-hmm. Tak když D8 nebyl úplně nejlepší nápad. Ale můžeme ještě se zkusit podívat, protože... Měli jsme tam nápovědu, že... Že... Stroj nám hodnotí po jezdec E5, dáma C3, tak počkat, takže... To je asi v té variantě se střelec D7, bych řekl. Asi bych taky řekl, no. Střelec D7, dáma C3, kuň krát E4, krát E4 F6, dáma E5, F krát G5, že hodnotí jako lepší za černého. Tohle jestli jo. Jestli je tohle, co ta pozice, No, tak to. Kterou jste mysleli, nebo je to ještě jiná verze? A tady... Zvěž D8 místo se D7, ne, to bude asi to střelat. No tady přece vezmu na C4, ne? Nechce se mi věřit, že tady může stát dobře černý. Nějak. Já nevím, já jenom kuň E5, dáma C3, kuň E4, kuň E4, F6. Dáme 5 F krát G5, tak jestli to je tahle pozice nebo není. Nevím, no teďka hlavně jako vlastně visíte ještě na G5, ale třeba na věž F5 přijde už... Dáma krát F5. Přijde známý trik s tím, že máte svázaného krále. Jo. No, nakonec to končí nulou, to končí všechno. No, pro počítač, ale tohle, nevím, tohle se mi já, líbí, jako, já se určitě se nebudu jako se strojem nikdy hádat. Tak to já bych se zase hádal občas.
Ne, tak tam samozřejmě můžou být nějaké konkrétní varianty, ale my hodnotíme odhadem a to nám pomůže. Ale H6, jako to je, nějaký už jsme před nějakou dobou hrůme. Říkali, že když nám něco nebude vycházet, zkusíme vložit H6 a uvidíme, jestli to zlepšíme. Uh-huh. Teď nám tady radíte. Tak si dáme hned na začátku H6, ne? Hned na začátku, přesně. Pokud ne, vám můžu udělat H6. Čekat, ale teď zase tady je taková nepřehledná změť variant, možná když je smažeš úplně všechny. By nás... Ne, tolik práce. To už je bloček, který je vyšší než ty tahy v partii. Tak teďka teda kuň D2, kuň E5. Tak Fabi leze do časovky, protože ta pozice je velmi náročná. To jako to se může za 10 tahů úplně pročistit. A zase se řekne, že to byla nudná remíza. Ne, tak tohle jako určitě má docela dost napětí, tahle pozice. Mm-hmm. Tak, kuň D2, takže jdeme H6, jo? Asi hned. Aha. Tak, ty dobře, teďka... uděláme střelec H4, ať vidíme, uh-huh. Nejdřív ať vidíme ten rozdíl v těch variantách. OK. Tak... Jezdec E5 kuňce a jezdec E4. No teďka můžeš... Můžeš spoustu věcí. Jakože bych hned udělal G5, to asi... To asi ne. Proč ne? Tak pojďme G5. Proč ne? Sg3. Zkusit to můžeme, ne? A dáme si šach. Šach dáš, dobře hráš. Počkej. Krát je na D6 možná někdy problém, ale... Na D6 tam vysíš, takže no. když to teďka... Paprobujem. Tak asi vemeš. No, střelec krát D3 udělám. Krát D3. Já ti vemu taky. A... Jestli nebude výhodné zahrát dáma C3, se teďka musíme podívat. Zkus dáma C3. Jestli nebude výhodné, tak to můžu vzít a F5. A to už by mohlo přijít možná střelec D6. A nebo... No to by, jasně, tu ukážu můžeme tu variantu. Můžeme ukázat jezdec E4, jezdec E4, protože teď hrozí strašně nepříjemné jezdec F6 šach. No, takže na to máš F5, ale střelec D6. Ale tohle by mohlo být ještě zajímavé, Lukáši. Jinak já ještě s dovolením, yes. Protože se mi líbí motiv, že po... Víš... No to je vlastně... Já jsem chtěl ukázat, že se chytí černá dáma, ale ten bílý to vyhraje jakkoliv, tak... To je úplný nesmysl, co jsem chtěl ukázat. Tak... tak F5, F5 asi uděláš střel z D6. A tady se může stát, že ti prostě nějak chytře obětuju kvalitu a ty budeš mít problémy. Nebo se může stát, že obětuju kvalitu a tu partii prohraju, protože budu mít kvalitu méně. No, ale kam máš teďka uhnout dámu? Já jsem se snažil jako trošku zamluvit, abych získal čas si to rozmyslet. Aha. A nevidím tady dobrý. Ne, myslím. Ale já se beru vždycky na F8 a na D3 potom pěšce dobiju. Máš dvojku střelců, ale podle mě to málo v této pozici. Ne, souhlasím, no. Tohle vypadá dobře za bílého. Tohle je fajn. Kuň D3 podle mě nemáš kombinovat. Ještě tady máme otázku po G5, když to vrátíš. Jestli by třeba ten bílý nemohl na G5 obětovat. Jasně, bere, a Sg5. Sg5, protože ta vazba vypadá nepříjemně. Ale já si přiznám, že z takových pozic mám vždycky pocit, že ten černý se nějak ubrání, nebo teda ta strana, které bylo obětováno, že by se měla ubránit. Protože ten bílý zatím na tom F6 jako je napadený jenom jednou. Tak je pravda, hrozí kuň E4, to je jasný. Jako tohle je určitě možnost, ale já bych tady mohl zahrát střelec A5 a zlikvidovat vám tu útočnou figuru. A teďka mi není úplně jasné, jak se tam dostanete. Střelec D8 to je takový plán B, no, ale aha, střelec A5 vypadá aktivně. A5 vypadá lákavě, teďka fakt jako chci sebrat na D2 a možná potom zahrát někdy kuň E4, ale se A5 vypadá problematicky. Tady mi přijde, že by se měl ubránit ten černý. A teďka vlastně už hrozí i uhnoutím koněm z E5 a potom vyskočit dámu. Jak stalo se kuň E5? Takže nám to bez tam bez H6. No, kdyby tak on může H6 vložit i potom. Kdyby asi. Přišlo B4, tak bereme na B3 mimochodem. Jo. Takže tím právě díky tomu, že nemůžete zabránit tomu střelec krát D2, tak tím by se ten černý mohl z těch problémů dostat. On pasan. Myslíš, že už to tady na tom ČES24 spravili, mimochodem? Bylo strašně slavné video, že jako Jan Gustafsson a Petr Svidler, kteří jsou jedni z hlavních tváří na ČES24, tak
Gustafsson vysvětloval pravidla a říká, že, no, že tady třeba po B4, že můžete sebrat mimochodem C krát B3, ale že to musíte udělat hned. Nemůžete udělat třeba nějaký tah, řekněme si B6 a potom dobrat. Ale zrovna měli na 6-24 nějakou chybu a šlo to vzít i teďka. No, už to mají spravené. Už to spravili za ty dva roky. Ne, tak můžeme se vrátit do party, protože se stalo kuň E5 bez H6. Uh-huh. Ale když teď přijde kuň C4, tak H6 už zahrát nemohu, protože... Proč ne? Bych ztratil na H6, ne? Jo. No kdybych zkusíme teda jezdec krát F6, jezdec krát F6 a střelec krát H6, ještě je to s tempem. Krát H6. Už jim to funguje, no, to je en passant. Jo, ale ani tahle pozice nemusí být jasná, když půjdeš D8. Jako, neříkám, mohl jsem to mít v trošku lepší redakci, to H6. A přijde ti to tak jasné? Protože jako sice mám teďka poničené ty pěšce, ale zase mám docela aktivní figurky. No, pojď zde zkrát C4. Teďka ti tam zkusím nějak zabít. Možná ale nedovede. Aby to nedopadlo naopak. Třeba podáme E4, které teď hrozí. Jasně, a když ti to seberu, tak to bereš dáma. Dáma krát, no a zase hrozí, dáma G4. Ne, to asi ne. Ale nedává to smysl, jako H6 si mohl zahrát přece předtím a neřešit takovéhle věci. To se mohlo, on udělal rošádu, pokud je pět. Ten vůbec tady jako neřešil. Zahrál to asi celkem rychle. Plus 2,5, to je docela dost. To je silný argument, ta naše pozice z analýzy. Dáma C4. No, tak vypadá. Takže dáme rošádu. Už ta vokace naskočila. A otázky asi jo, můžeme zopakovat. Určitě můžeme. Se nás čeká chvíli přemýšlení. Určitě. Takže dneska zase soutěžíme s portálem Šachy.cz a soutěžíme o DVDčka od Roberta Cveka. Vítězi předešlé soutěže jsou Branislav Karel, Vojta Šádek a pan Hájek, kteří budou kontaktováni e-mailem a můžou si vybrat své DVDčka. A otázky nejen pro Vojtěcha Šádka, ale i další výherce. Samozřejmě můžete soutěžit, kolikrát chcete. A věřím, že jako dobře připraveným štěstí přeje, takže Vojta může vyhrát i dnes. Tak máme tři otázky a ty zní. Za jak dlouho musíte nejpozději provést první tah v partii na šachy.cz? Druhá otázka, co má Štěpán Želka na rameni v poptávce na hodinku s mistrem? A třetí otázka, která věc v nabídce e-shopu šachy.cz je spjata s alkoholem? Takže když správně odpovíte na tyto tři otázky na e-mail šachovasoutěž@seznam.cz a budete šťastně vylosováni, tak si budete moci vybrat DVD Roberta Cveka dle vlastního výběru. A tito tři šťastní výherci budou oznámeni na začátku a v průběhu přenosu další partie. Tak a samozřejmě odpovídat můžete až do konce dnešního přenosu. Takže se nám stala rošáda, což na všechny ty myšlenky z dáma C3 zůstaly za kulisama, to je trochu škoda. Ale určitě se objeví v popartijových analýzách. A tak oni se ještě můžou objevit v té partii, přece ten bílý nepřišel teďka o možnost zahrát kuň E4. No prostě ten bílý chce dokončit vývin, tak když budeš mít rozehrané všechny figurky. Jasně, ale... Tak prostě ta taktika ti bude víc nakloněna. Ale no. Jako pokud kuň C4 a dáma C3 třeba hned dávalo výhodu, tak to bylo lepší udělat hned, ne? Mhm. Jasně, uvidíme. Schválně se může podívat, kdo bude komentovat partii. Jakého analytika tam máme nasazeného. Já jsem komentoval předešlou partii a dokonce už nemám. Tak to znamená, že to bude asi Pavel Šimáček. Pavel Šimáček, myslím, bude komentovat. Tomu se určitě ten typ pozit bude líbit a tam on si vyhraje. Pavel Šimáček, to je hračička. Tak, dobře. Může ten černý teda teď využít nějak toho tahu, který mu ten bílý vlastně tou rošádou dal k dispozici? Tak může získat ten pana na převod střelce na C6, že jo? Dobře, tak uděláme střelec D7. Jo, teďka s tím, že po kuň C4, C6, už to může být jiná čistorka. Třeba.
Neříkám, že to je pravda, ale můžu ti tam zkusit otrávit. Jo, na odpověď, kdy přijde e-mail, v případě, že jsem vylosován, to doufám, Honza Jílek odpoví do chatu, nebo případně vám pošle toho maila. To my jsme jenom zprostředkovatelé. Ale po střelce A6 teď nevypadá, že bych mohl toho polička E4 ještě víc využít. Už ani nemůžu střelec F3, teď se mi zdá, že dokonce střelec na C6 je lepší než na E2, to jsem úplně nezamýšlel. Uh-huh. Tak možná se od toho plánu teď mám otrhnout a... Tak co chceš udělat? Tak se otrhni, prosím. Otrhnu se a nepůjdu jezdit E4 a zkusím vymyslet něco jiného. Jsem jako na trni. No ale ty to jako budeš muset dříve nebo později... Na C4 budu muset sebrat, jinak po C8 už mi ho nedáš nikdy a prohraju koncovku. Myslím, že Robert už byl spacifikován svojí drahou polovičkou. Tak si to sedm, no tak jako ne. Ale nenapadá mě teď jiná možnost, jak těmi bílými. Taky ne. Ještě král H1 a F4, ale to vypadá hrozně, to je blbost. A... Já tak kuň C4 je prostě... Kuň C4 nebo kuň D4 zase moc rozdílu v tom není. A střel z D7 se nám stalo i v partii. Na C4 jako už ten čas pomalu přezrává. No dobře, ale jestli teď zahraju kuň krát C4, střelec krát C4, tak přece v této pozici jako to spíš ten černý může uvažovat o tom, že by někdy měl výhodu než ten bílý, ne? Protože střelec na C4, já nevím, jako radši bych měl střelce na C6, ten černý je lepší asi, na té dlouhé diagonále. Ne, tak tohle je prostě rovná. Ne, tak jasně. Jako ten kůň nemá pořádně políčkové čtyři. Na C6, protože to je známá věc. To jsem se zase dočetl v nějaké zahraniční literatuře, jak se říká vlastně tomu, když střelec a kůň stojí o dvě pole, zarazil mě ten název, protože nikdy mě to nenapadlo pojmenovat a rozhodně by mě to nenapadlo pojmenovat magická vzdálenost. Ale je tomu tak, protože teď ten střelec vlastně omezuje toho jezdce na políčkách E4, A4 i vlastně B5, D5. Zatímco kdyby to bylo v rohu a bylo by to posunuté, že třeba střelec by stál na C8 a kuň na C5, tak zase tam by jezdec omezoval střelce. Samozřejmě je to vzájemné. Jo? Jasně, takže když je střelec a raz, dva... Ob dvě políčka, takže dvě políčka, vzdálenost, vertikál... Tak se tomu říká magická vzdálenost, je to dost bizarní, ale... Jako kdyby to někdo z diváků někdy viděl, tak... opravdu řekne, to existuje. Jo, to je magická vzdálenost, to jsem přesně věděl. No dobře, ale kromě toho, tak tato pozice nám taky může rychle vyčpět. Může se to stát, pokud třeba Carlsen dobere rychle na C4. Ale tak možná může zkusit nějak ti prostě rozbít na F6 a hrát na kompenzaci, ne? Tak pojďme to kuň C4, které se ti nechce. Tak dobře, takže sebereme na F6 sebereme a chci to sebrat koněm, jo? Určitě. Chci to sebrat koněm a chci prostě někam. Dobře, střelec H4. No. A já teď zkusím tvrdit, že svoji šanci na sebrání C4 si nevyužil a už žádnou nedostaneš. Tak půjdu věž AC8. No, tak půjdeš věž AC8. A já půjdu kůň E4. A budu se snažit tvrdit, že... ho nepotřebuješ. Tak že ho nepotřebuju, že ti ho doberu někdy. Takže udělám dáma E4 věž C1. Dobře, tak střelec krát E4, to je vynucené. Jak mohl si předtím vložit kuň G6, ale ty chceš krýt na C4 mému? Chtěl jsem pokrýt, no. A teď půjdu jezdec G6. Uh-huh. Kuň G6, tak tohodle střeláka ti nedám jen tak, bez boje. Takže uhnu na G3. No a teďka možná už vysíš na tom C4. Měl jsem v plánu zahrát F5. F5? No, ještě trošku. Ty se vůbec nebojíš. Tak mám pěšce navíc, není čeho. Já tak mohl bych dámu vylepšit na F6, tam by nemusela stát špatně. Spíš ale nevidím, kam tvoje dáma půjde. No na C2 se mi nechce do té vazby, ale když půjdu na F3,
tak ty už můžeš udělat to svoje dáma F6. No. Můžu. Napadám na B2, můžu někdy C3. To je protivné tohle. Jo, po střelce C7 ti vyměním tu dvojičku střelců a pak už to ani nemůžeš nazývat výhodou. Ne, ne, to, střelce proti koni. Tohle vypadá v pořádku. On udělal se F4, to je, jinak, F4 něco to je moje myšlenka. Aha. Kterou mi tam kritizoval Robert. Dobře, a jezdec G6, tak to no mohlo by se stát ještě jezdec D3, ne? Ne, jezdec D3, no možná jo. Zkusme to udělat. Kůň D3, ať rychle okay. Ukážeme, že to je špatně. Tak G3. A... Jo, teď jsem si moc nepomohl, kdybych šel třeba věž C8. Možná si pomohl, já nevím. Víš, samozřejmě můžeš zahrát jezdec krát C4. A... Myslím, že to bude málo, když to vezmu teda a věž C4. Možná věž C4, střelec krát D3. No tak na H7, no, máš tam nějakou baterku, ale to mě asi moc vadit nemusí. Půjdeš dolů zpátky, že? Mám věž F1. Teďka mám zákeřnou hrozbu střelec D6. Jo, střelec D6 vidím, ale... Já stejně asi půjdu věž FD8. Když FD8, já vydám si D6. Dáma E8, to musím. Jo, když to vezmeš, tak mám odtah střelcem na H7 a beru ti dámu, že jo? Mhm. Tak, to jenom ukážu naši dvátku. Dobře, jo. Dáma E8. A teďka budu střelec E5. A teďka hrozím ti rozbít pěšce a taky se brát na H7 tím rozbitím. Dobře, tady asi... Tady to nepříjemné. Tady ten černý... Jo. Nebo teda konkrétně já něco pokazil. Ale to je zde D3, ono to nevypadá úplně zdravě, to je zde G6 bude logičtější. A kuň G6 se taky stalo. G6 se stalo. Kuň G6, on tím střelcem uhne na G3 samozřejmě, to mu ho nedá jenom tak. A teď mám teda jeden tah. Tak máš víc tahu. No dobře, ale myslím, než to sebereš na tom C4. Mhm. Tak a... Buď zahrát běž C8 nebo střel C6, ale připadá mi, že po tom C-čku stejně nic nevytvořím, tak zahraju... Zahraješ... Střel C6? Střel C6, jo. Dobře, tak já si ho vemu. Už je můj pěšec. No dobře, ale jak chceš potom pokračovat, kdybych třeba teď udělal střelec C7? C7, no pustil tu vazbu, ale na druhou stranu, my když jsme zkoušeli tu vazbu udržet, tak stejně se mu to nepodařilo. Nebo nepodařilo se mu nějak využít toho jezdce na F6. Jo. C7. No, nevypadá to, že by tam toho bylo moc. Jako máš to zase pocit, že jako na začátku jsme se párkrát zamysleli a už nám to zase směřuje. Ne, tak dobře, tak pojďme. Tak zkusíme tady zabrat nějaký prostor, pojďme D4. Už zahrál se C6. No přemýšlím, jestli chci brát na G3 nebo nechci, ale akrát G3 by mi možná trošku omezilo toho koně z G6. Když možná ne rozdílem, který by v té partii... Jo. Jinak nám tady Mirek Blažek píše do chatu, co se stalo, my to vlastně, i vy byste to měli vidět vpravo na obrazovce nad našimi hlavami, tak tam je aktuální pozice Sparty a to vidíme na Chess24. Jo a vedle toho máme i puštěný přes oficiálních stránek, který je trošku rychlejší, takže máme relativně přehled. Ale určitě děkujeme za upozornění. No tak já zkusím takhle zabrat ten prostor. No. Já si udělám věž AC8. Víš, AC8 děláš, no. A B5 asi úplně nechci ještě. B5, jo. To je strašně jako dvojsečná zbraň. Nikdy by si asi mohl mít problémy, no, s těmi pěšáky. To už je tak jako na Magnuse, no. Ale se bral na tom C4. Teda, sorry, ale... udělal věž D1. Místo B4, ale. Místo B4. Aha, B4. Yeah. No, ale jako já nevidím, kde chce lovit výhodu. Taky ne. Prostě podle slouci se vymění věže a já tím samozřejmě netvrdím, že tu rovnou pozici nebude hrát na výhru, ale jako nic zmatatelného tam asi nebude. Mm-hmm.
Černý H5 to je docela hustý nápad, upřímně. Ale tam, když jako bez toho, aniž by černý měl střelce na C7, tak H5 by nebyl špatný tak. Aha. Já bych to ještě poupravil, jakože... Nebo tak není to tak špatná myšlenka, ale když už je střelec na C7, tak po H5 ten bílý vždycky může vyměnit a pak to H5 působí trochu, že do té pozice nepatří. Ale tady teda jako H5 upřímně řečeno bych se trošku bál. Jo, to je... No, mohlo by to skončit jako oslabení, samozřejmě. Ale... Je fakt, že tady to hlavně nevychází kvůli konkrétním věcem, protože přijde kuň C4 a získávám poličko D5 pro střelce. Ne, ale rozumíš, Tadeáši, ty nápady jsou naprosto logické, protože už se ta partie zase ubírá do nějaké netolik záživné pozice, to je tak prostě ještě poslední pokusy, jak to dramatizovat a jak to zatraktivnit, tu partii. Aha. To naprosto rozumím. Ne, to je jako, to vůbec vás nechci nějak jako zesměšňovat s tím nápadem, ale teda to je prostě taková autoimunitní reakce na to, když tahám pěšcem před králem. To je čistě můj problém. H5 jako je určitě myšlenka, ale tady v téhle pozici to nedává smysl, protože prostě nemám to centrum pod kontrolou. Jo, kdybych měl ještě třeba věšku na D8, střelce na E8, OK, to už by šlo. Mm-hmm. Ale takhle je to riskantní. Jo, teda potom kuň C4, C7, zahrál věž FD1, což je takový... Věž FD1, věž FD8, už to umějí věže. No jo. Kolikátý, že máme tak, já se na to ptám pokaždé, když nám to začne jít do toho výsledku, který vidět nechceme. Jinak pokud se nepletu, tak když se hrála olympiáda, tak komentoval Štěpán Želka a ten snad nekomentoval jediný vítězný zápas českého národního týmu. Uh-huh. Myslím, že to se na konci řešilo, jestli konečně Štěpán bude komentovat nějaký vítězný zápas, ani v posledním kole jsme nevyhráli, skončila remizou 2-2. Tak já mám pocit, nebo já dneska teda při cestě jsem si říkal, jestli nedopadneme jako Štěpán, že taky nebudeme komentovat ani jeden rezultativní výsledek. A to vlastně budeme společně komentovat polovinu zápasu. No ale otázka... Bez tiebreaku. Otázka jako jestli vůbec někdo bude komentovat vítěznou partii. Protože ono se může stát, že partie skončí kolika? 19 remízami a vyhraje ten, kdo... Víc bude remíz, ne? 12 partií v klasickém ne, 12, šachu. 12 partií v klasickém šachu, pak jsou 4 rapidové. Jo, tak ještě víc máš. A potom, pozor, potom, protože my už jsme tady o tom bavili, ale ne 4 blicky, pozor, tam je 5 sérií po dvou blickách. 5 sérií po dvou blickách, není tam rapid? Já myslím, že jsou 4 rapidy. No ty tam jsou, a potom tam jsou ty blicky a ty jsou po sérií po dvou. 5 sérií. A ten Armagedon je až poslední možnost. Možná mě jako opravte v komentářích, pamatuju si to špatně. Třeba, ale já mám právě pocit, že jsou jenom 4 blicky, ale... Já myslím, že tam bylo 5 sérií jako po dvou. No každopádně může zápas skončit samými remízami a přesto budeme mít... Přesto můžeme být... Můžeme mít nového mistra světa. Protože ten remizuje Armagedonovou partii a už to bude. No ne, tak to se nám samozřejmě nestane, ty nás strašíš no. Tadeáši, ale... Není to nereálné. Pravděpodobně je malá, ale... Reálné to není. Zkusíme ještě vymyslet teda něco v této pozici. Protože... Jako B4 vypadá logicky, mohl by teda něco zkoušet. Bílý, spíš než černý. Nebo máš toho pocit, že ani jedna strana nemůže. No, mi to přijde, že tohle je... Že tohle je úplně suché, že tady nemůže nikdo zkoušet nic. Uděláme B4, pojďme získat prostor. Jo, dobře, tak já ti jdu měnit. Já ti jdu úplně znechutit. Věžkrát. Věžkrát, no věž D8. No, tak to jsem zjistil. Tak dobře, já udělám B5, teda jak jsme říkali, že to rozhodnutí asi... No tak je to uhozený, ale stát se to může. Zase na druhou stranu, já si pamatuju, když teda odbočím od šachu, když se hrálo ve Wimbledonu, se hrál ten maratonský zápas, myslím, že to byl
Isner s Mahutem, tak tam se Mahut stal jako světovým rekordmanem v počtu vítězných míčků a ten zápas prohrál, takže já si myslím, že stávají si uvozenější věci. No tak web je, tak já prostě někam, no tak jdu dolů. Jinak dotaz na tu soutěž, tak to asi Vojta Šádek může směřovat na Honzu Vílka, jestli teďka není na chatu, tak mu můžete poslat e-mail na adresu jilek.jan@gmail.com. Protože tohle, nevím, jestli to může být slovo. To zeptejte se jeho. Nechci stanovovat pravidla soutěže. Řádě bych zkusil A4 teď pokrýt si to ještě. Tak zase bych mohl oslabit poličko B4, že? No tam by mohla přijít černá dáma. Už si začíná školadovat. No, kdyby zahrál dáma B3, tak... Můžeme, možná to je. Tak když se sebereš na D1, no. Možná dáma A4. Tak počkej, já zkusím sebrat na D8, ať nemusím neustále počítat věžkrát D1. Já to vemu dámou. No ale mně se hodně nelíbí, s jakou rychlostí se teď nám v partii staly ty dva tahy věžkrát D8 a věž D1, protože... to nenasvědčuje úplně tomu, že by se v té partii... A tak třeba to směřuje Carlsen zase do nějaké třífigurové koncovky, kterou nějakým jedinými tahy bude zachraňovat. To nejdřív zkazí a pak dělá show. No, jako, jak píše Lukáš Urbaník, nemyslím si, že na této úrovni by se to mělo zvrtnout. A to jsme si mysleli i v šesté partii, a kde Carlsen minul úplně... Jasné tahy, jasný způsob, jak tu partii dovést do jasné revízy. Neminul, ale možná nechtěl zahrát. Jo. No, tak minul, tak dobře, tak se jim vyhnul. Mm-hmm. A ta partie jako mu neuvěřitelným způsobem sklouzla do špatné pozice, kterou studiově zachraňoval. A ani tam jako vlastně nebyl přesný. A Caruana mohl vyhrát. Takže nevím, možná to Carlsen bude zase... Tak měl jsem pravdu, 5 minut zápasů v dvou bleskových partiích. Aha. A pak teprve přijde Armagedon. Aha, tak to jsem četl špatně v těch regulích. Nebo jsem si to špatně zapamatoval. Hmm. No tak teda, děkujem za upřesnění. Když se tady vymění teda všechny věže, asi se vymění dámy, protože kontrolu nad D sloupcem ti nenechám. Takže ona možná není tak důležitá. Tak já nevím, dovedeš si představit koncovku, kdyby... Možná střelec proti koni, to by byla asi ideální verze, ale ani to by nestačilo, podle mě. Tady je té hry ještě méně než včera, než předvčerem, protože nejsou žádné viditelné slabiny. Jakože černý má, co, tak má slabé pěšce A a B, a jak je chcete napadnout, bílý má slabinu na B2, jak to chcete napadnout. Tady není nic. V té šesté partii aspoň byli izolovaní pěšci na Dčku, kteří se dali napadat nějakým efektivním způsobem. A byla tam nějaká nerovnováha. A tady... A to si představte, že i kdyby zápas prohrál, tak by se hrála odveta. No kdyby se hrála odveta, jak to kdysi bylo v regulích o... No už tam tady píšete i obo světa, tak to bylo strašné. Tak to muselo být strašně demotivující pro ty Botvinnikovy soupeře. A taky ho porazil až jeho vlastně raz, dva, třetí soupeř. Takže a to zrovna bylo, když odvetu zrušili, ne? Takže... Jo, děkujeme za upozornění. Aha, jo. To jsme si zapomněli přehodit obrazovky. Ale mnoho se tam nestalo na té desce, takže... Aha. No tak zkusíme vlastně černý to vymění. Zkusíme to dramaticky vyměnit na D1. Teď vyměníme na G3. Teď uděláme dáma D7. To říkáš tak opatrně. No tak třeba, tak beru. Ježiši. Ne, počkej, teď udělám tak.
Kuně A5 tam máš. Když udělám jezdec A5, tak zkusíme aspoň... Ne, tak já budu opatrnější, to se to nechci. Já ti udělám B6 nejdřív. Takhle. No dobře, ale tak... To jsem se oslabil, jo. Teď jsem ztratil veškeré šance. Ne, tak budeme tvrdit, že ty jezdci toho bílého jsou trochu blíž tomu dámskému křídlu než ty černí, tak jestli tomu nemůžeme toho nějak využít. Ne, nemůžeme toho nějak využít. Tak já udělám ještě střelce tři, já to vypadá, že zběsile měním a chci to hned remizovat, ale to vůbec není pravda. Se snažím zlepšit figurky a bez těch výměn to asi nepůjde. Líbí se mi, jak za niceně agituješ. Dobře, tak jo, tak když to vemu, ty to vemeš dámou. A pak se vůbec nic nestane, tak to vemu tady. Dobře, já beru dámu. Ty bereš dámu, já si udělám okno. Já si udělám. No počkej, no tak to už tady. H6 nebo H5 si udělám, já si udělám H6. Šance vzrůstají, kdybych, no. Na co? Ještě bych musel udělat asi B4, já jsem myslel, že bych mohl třeba dáma A8 šach a jezdec B5, ale vždycky přijde. Dáma C5. Vždycky přijde dáma C5, přesně tak. Můžeme ukázat. Ukázat dáma určitě, ček, uhne. B5 a teď asi dáma. Jo, a samozřejmě i bílý se musí starat o toho svého krále, protože jako mat nějakým stylem dáma C1, kuň G4, to si nemůžu nechat dát. Uh-huh. No teďka třeba, kdyby jsi jako byl úplně liknavý, tak já můžu dát B3, kuň G4. A když začneš, jo, ty ještě... No počkej. Vy jsi na B5, ježiši. Ne, ale je to dáma C5, to je silný, tak teď nemám prostě na to dobrou reakci. Jo, jestli mám zahrát, kuň D6, dostanu B5. Ne, to bych vrátil zpátky. Uh-huh. Tady ten bílý se nemůže takhle rozvášnit, tady tu dámu moc dopředu. Jak mimochodem, kolikrát jsme dneska šli přes půlku? No, bílý zahrál střelec G5. Jednou, jo? Asi jo. Já bych to nepočítal, to bylo spíš jenom tak... Tak to já se podívám, co tady budeme dělat. Ještě to budu hrát další 3 hodiny. Ne, tak já si myslím B4 teď zahrát, aby si neměl dáma C5, ale ty by si asi mohl pokračovat dáma C7 a napadat mi ty jezdce. Ještě aby si nedostal do problému. To ještě ztratí možná. Takže takhle by to nešlo. Mm-hmm. Počkali, jednou se bralo na C5 ještě v zahájení. A už vyměnili věšky, jo. No ne, tak to byla špatná otázka, to jsem. Už je to tady. 1, 2, zatím mám 2 tahy přes půlku. Nebude jich víc, tak když se měnili věže, tak to byla... Ještě na D8, na D1, tak 4. Špatná otázka. Věž krát jedna se stalo, no, tak to si budu muset sebrat dámou. Sebral dámou. Hrál to fakt rychle docela, no. Tady se obávám, že to nemusím. Jako já říkám, jedinou šanci, kterou bych viděl, že ten bílý může něco zkusit díky těm jezdcům, kteří jsou opravdu blíž v dámském křídlu. Protože pokud vyměníš na G3, jako jsme my teď udělali, tak jezdec ani na F6, ani na G6 vlastně nemají žádná dobrá políčka. A zatímco ty jezdci můžou skákat na A5, na B5, jak jsme viděli. Tak on tě karována asi slyšel a jde ti ty koně měnit. Jasně, teď bych ještě mohl tvrdit, že pořád mám ještě jednoho koně blíž než. Přes černý, ale... Já brzo udělám kuň E5. Ale toho mi taky vyměníš. No. Tohle asi spěje do remízy, se obávám. No, tak to je... To je scénář, který jsme nechtěli, určitě. Mm-hmm. Ne, tohle nám vysychá, ta pozice. Tak slovo není na rameni. Odpověď na Štěpána, Žilku. On to má, vlastně on má na hrudi má Alien Chess, jo, nápis. Myslím, že Štěpán tam bude ve svojí Alien Chessové košili a tam má na hrudi Aliena. Je to možné. Já se ještě nebudu vzdávat svého optimismu. A optimismus umírá poslední, jo. A budu neustále zkoušet. Budeš neustále měnit. Aspoň... Ale ty nemáš kam, ty toho koně z D5 musíš sundat. To je strašně silná figura. No, to už se nám zase zjednoduší. Ta naše pozice česká. Jezdec krát D5, střelec krát D5. Aha. A dáma A4 třeba. Aha. Úplně z tebe... Napadl jsem ti pěšce. Úplně z tebe srší ten entuziasmus, člověče. A jako když ti vezmu na... Když ti to úplně všechno vyměním, když ti vezmu na G3, ty vemeš, vezmu ti na C4,
Ty vemeš. Začnu stát hůř, co? Zahraju B6, jakože... No ne, nebudu stát hůř, samozřejmě. Hůř stát nebudeš, tak, ale to je... Já si pamatuju jednu slavnou partii Karpova, jak dokázal vyhrát takovouhle koncovku, ale to bylo z Karukanu a bílý měl jako převahu 3-2 na dámském křídle a 4-3 byl na královském, ale bez té převahy to... Ne, tohle je úplně ploché. Tohle je ploché, no. Jo, kdybych to musel udělat takhle. Jo, máme tady návrh dáma D4. Nevím, jestli teďka nebo zbraním na D5, ale je to asi celkem... Můžeme teď dáma D4. Jo, tak třeba... Teďka můžu víc věcí, můžu zahrát B6, můžu vzít na C3 hned, asi vezmu hned. Já musím sebrat dáma krát C3. Asi to nechceš nechat. Ale nechci. Třeba jako od Magnuse bychom mohli čekat i B krát C3 a hra na výhru. Jo, hra to na se přesně výhru. Stalo právě s Karakinem. Ale ne, H krát G3 teď půjdeme a... Ti vemu. Dáma D7, prostě obsadím sloupec. I když ne, to by si mohlo jezdit A5. To dáma C5 můžu. Dáma C5 a po B4? Dáma D5. Dáma D5. Střelc F3? No tak vidíš, už to jdeš měnit, tak se mi líbíš. Tak se mi líbíš, teďka někam uhnu. Sem, na D7 uhnu. A nějaké jezdec... jezdec A5. No dobře, no. Tak jako mě A5, teď vemu na F3. Vezmeš. Ne, to... Já udělám B6. Jo. A to je úplně v pořádku. Kde nic tu nic. Je to tak, no. No já bych mohl aspoň na C6 skočit, no ale to jsou... Takže jak ten bílý jako hned prostě v nějaké variantě nemůže stát lépe, tak může zkoušet jako sbírat nějaké úplně miniaturní plusy, až je do něčeho poskládá a pak to může hrát. Já to vypadá, že to je prostě málo, pokud D5. Pojezd z D5. A myslím, že to oba dva hráči moc dobře vědí. Že tam nic není. Že tam nic není. No dobře, ale to zase to je... Zase tam nic nepředvedl. Já teď nevím, jestli už se v tom zápase má bavit o... skvělé přípravě Fabiana Caruany, který úplně ničí bílé figury Carlsena, anebo jestli se má mluvit prostě o velmi špatné přípravě Magnuse Carlsena, který jako ze 4 partie bílými dostal pozice, co dostal. Tak třeba si řekl, že budu veškerou přípravu soustředit na černé figurky. Bílým na to vždycky dáme chvíle za remis a černý má ho. Ale tak to je nesmysl, tak proto, ale před dvěma partiemi přece zkoušel hrát. No. Je to pravda. No. To by to jako nedávalo smysl. Ne, je to špatný. No. Tak já bych možná ještě zopakoval soutěž. Pokud jako nebudou chtít pánové rychle remizovat, tak... Vlastně máme tam 8 tahů, tak... Jakože právě, to je to. Ať vám zbyde nějaký čas. Tak, máme soutěž s portálem Šachy.cz. Máme 3 otázky. Jejíž odpovědi pište na mail šachová soutěž @seznam.cz a když správně odpovíte na všechny 3 a budete vylosováni, tak si můžete vybrat DVDčko od Roberta Cveka libovolně. A máme 3 otázky. Za jak dlouho musíte nejpozději provést první tah v partii na šachy.cz? Druhá otázka, co má Štěpán Želka na rameni v poutávce na hodinku s mistrem? A třetí otázka, která věc na více e-shopu šachy.cz je spjata s alkoholem? Tak. To byla soutěž a my se hned vrátíme k přenosu, kde se nám stalo dáma D4. Takže aspoň kolik tam už jsme už vlastně trefili? Já bych strašně moc nepočítal, protože... Strašně moc, dneska no, jsme strašně dobří. No ale jako ve většině jsou to tahy, které nám doporučují diváci. No tak kuň C3, pojď kuň C3, hop. No ale co jiného, jako nic moc jiného nemůžu ne, přece, jasně, ne? No. Tak. Protože B6, že bych šel? Ne, vezmeš na C3. Ne, seberu na C3 určitě. Já mám C3, Bčkem bylo... Počkej, B krát C3, to je prostě překvapený. Záludnou hrou Magnuse Carlsena. Tak jestli vezme B krát C3, tak to už samozřejmě začínáme hrát na výhru. Ale vzal to dámou. Vzal to dámou, no, tak... jo, dáma C3. No, se B3. AG. Prostě teďka to dáma C5 naše. No, ale podám. No jo. Těžko něco. No těžko něco dělat. No. Když půjdu teda B4, dáma D5, F3, tak zase ten střelec na E2 první. Ne, střelec F3, to kdybych měl něco zkoušet, tak zkouším tu koncovku, jak jsme si ukazovali, ještě to můžeš vrátit.
ono se to možná nestane, ale když ukážeš teda tady střelec F3 a dáme dáma D7, kuň A5, střelec krát F3, G krát F3, B6, tak já bych šel asi aspoň zde C6. Mm-hmm. No a zase, tak když půjdu třeba H5 teďka. Tak mohla by nám vzniknout aspoň nějaká nesymetrie, no, jestli mám udělat B5, tak zase to poličko C6 nevypadá tak špatně, ne? To si to je tvoje zbožné přání, Lukáši. No dobře, ale... No tak, tak dobře, tak pojď B5. Zase nemůžeme se bavit jenom o tom, že všechny varianty skončí remízou. Tak pojď B5, já půjdu H4. Pojď Magnusy. Zatím je to 3-3. Ale vypadá to na 3,5, 3,5. No a když půjdeš G4, ti dám šach. Ne, tak počkej, ale tak to už jsi zase vylepšil jako pro sebe. No to víš, že to vylepšuju pro sebe, já kouku za svůj tým. G4 bych určitě nešel. No a to si necháš sebrat na G3? No možná jo, tak a když udělám král G2? Ty jsi kooperativní chlapík. Tak uděláš H3? Ne, to je asi. Možná udělám dáma D1. Dáma D1. No a teďka H3 hrozí. Mhm, tak alespoň jsme našli cestu, jak to teda vyhrát, i když za černého. Nebudíš, tak to je asi... H5, H4 už se nám tady objevuje, jak nám tady radil Pavel Novák, pokud se nepletu. Ano, to je fakt. Teďka už je to aktuální. Asi jo, ne. A kdybych teda ještě, když to vrátíme, tady v té pozici udělal dáma D4? Jo, jako aktivně. Tak to tím asi vemu teda. A ty chceš vzít pěšce? Já bych si bral možná pěšákem. Dobře, tak to musí být opatrnější. Já už to tady máme, Honzo. Tak půjdu dám C7, no. Dobře, ale tak teď jako to zlepšil ten bílý výrazně, udělám král G2. No ale stejně ti to nepomůže. Teď ti to vemu. Vezmeš šéfkem. Předpokládám. A udělám kuň E7. Takže nevím, no. udělal... Střelec král G3 se nám stalo, no. Tak udělal král dáma G3. D7. Ne, udělal dáma D7, nedal dáma C5, pozor. Jo. Takže obsadil rovnou ten D sloupec. Takže se G3. HG3. A dáma D7. No tak ty varianty jsou dost podobné, my si dáme chvilinku pauzu a hned se vám zase přihlásíme. Tady to nevypadá, že by se měli ještě hned rozloučit s remízou, takže to určitě stihneme.
Tak vítejte zpátky u přenosu ze sedmé partie mezi Magnusem Carlsenem a Fabiánem Caruanou. Je to velmi dramatická přestřelka, která nám dospěla až do této brutální koncovky, která je skoro úplně symetrická. A uvidíme, jestli se pokusí Carlsen něco z téhle suché pozice vytěžit nebo ne. Ale vypadá to, že dneska tam ta hra už není skoro žádná. Vymizela. Zkoušeli jsme tady teda to tvoje B4. Pojďme to zkusit. Pojďme teda se ještě podívat, jestli to nemám udělat nějak přesněji těmi černými. Nemám. Uvažuji, jestli třeba nemám zkusit vyměnit toho střelce za koně. Tak třeba udělat CD5. Když zkusím. Mm-hmm. Jo, že vlastně v momentě, kdy já ti vyměním toho koně a postavím pěšce na B6, tak to by se bude strašně těžko napadat dámské křídlo. Co si myslíme o Neidorfovi? Riskantní. Jako, my jsme o tom mluvili na začátku zápasu. Jaká sicilka by mohla, nebo jakou sicilku by si mohl Magnus připravit. A mluvili jsme tam teda i o Neidorfovi, ale když se podíváte na výsledky Neidorfa na top úrovni za poslední rok, dejme tomu, tak tam ten Neidorf je ve strašném mínusu a jako jediný hrající na této úrovni je Vašier, ale taky si ho nedovolí použít proti úplně top hráčům. A co nás napadlo, byl Drak. Že jako Drak nemá úplně nejlepší pověst, ale draka by teoreticky mohl chtít Magnus zahrát a vlastně... No ale jenom urychleného draka, samozřejmě. Uh-huh. No protože tam je spoustu prostoru k nějakým novinkám, k nějakým překvapením. Za poslední dobu se vyrojilo spoustu zajímavých variant, ať už s rychlým D5 V6-8. No ale nějaké teď třeba píšete, že čekáte na nějakou bombu, třeba jako Caruanovo B4, ale jak dopadla ta bomba, no, z B4, jako víme, že Caruana v té pozici měl spíš problémy, než by stal lépe. Uh-huh. No je to určitě, jako každá bomba zatím byla tvrdě potrestána, s výjimkou možná první partie. Tam to jako zahrál Carlsen docela ambiciozně, neotřele a povedlo se mu to, akorát nedokázal svoji převahu zrealizovat. Já, ano, jako já neříkám, že to bylo špatně, že to zahrál, my jsme byli určitě rádi, ale jenom ty hráči to můžou takhle právě vnímat. No ze zápasového hlediska to nebyla asi podařená partie. Protože kdyby to zopakovali, tak by mohli ještě riskovat. Takže samozřejmě z našeho pohledu diváckého my budeme rádi za každou takovou věc, ale z jejich pohledu si myslím, že jde o velký risk. Jo. Tak podáváte sem se z toho střes D3 a možná má Carlsen stejnou strategii, že chce vyměnit koně na G6 a zamířit... do pozici jezdce proti střelci. No, ale jezdec s dámou spolupracují přece lépe než dáma a střelec. Ano, no tak právě proto jde vyměnit na G6. Jo, já s tím souhlasím. Ale já to přece vůbec nemusím dovolit. Já můžu zahrát jezdec E7. Ne, pozor, pardon, jezdec E7 to by bylo možná jezdec E5. Ano, jezdec E7, jezdec E5 by mohlo být trošku nepříjemné, i když... Takže dám mu na D5. Na E4. OK, jako možná si můžu tvářit, že tady něco mám. Ale... A teď bych mohl dáma D4? Já už jsem byl napřed, jako jezdec krát C6. Můžeš na D6 třeba. Moje chyba. Ne, dáma D6 můžu, ano. A jako tady pořád, prostě to je... Tady jako ta výhoda bílého, pokud nějaká je, tak je čistě jako akademická. Dobře, a když nepůjdeme jezdec E7? No jako, ale i když půjdeš jezdec E7, tak tam jako je nic. Takže... A když tady budu dáma D5, tak asi F3. Mhm. No, jinak tady mi napadá, že bys mohl udělat F5 třeba. Co ty na to? Zastavit toho střelce? Zabrat nějaká políčka v centru? Co ty na to říkáš? Jako OK, možná si trošku oslabuju pole E5, ale to by nemuselo tolik vadit. Ano, kdyby první partie dopadla jinak, tak ten zápas vypadá dost odlišně.
Bohužel, tam Carson fakt strašně divně prováhal. To nebyla pozice, na kterou musí být mistr světa, abyste ji vyhráli. No a když tady budu teda pokračovat, půjdu F3. Protože teď ten jezdec na G6 tam chvíli zůstane, jezdec E5 mi přece nechceš dovolit. F3 jo, já mám B6. A král F2. Dám na D5. Tak já mám všechno pod kontrolou. No. Bych třeba jezdec D2, střel C4 bych zkusil. Jakže? Jezdec D2. Ale to pouští kole E5, pozor, E5. Pozor, jo. Možná B3, A4. No. To... Jako sám cítí, že tam je toho málo. Ale F5 mi přijde jako docela rozumný nápad, prostě zastavit, zabrat nějaký prostor, zastavit střelec G6. Jo. No, trochu to vypadá jako oslabení, ale nemám toho jak využít. No právě. Jaké máme vysvětlení, protože právě tu první partii nedotáhl. On jako Magnus obecně mívá problémy na začátku turnaju, na začátku zápasu, takže možná jako nebyl nějak rozhýbaný, nebo takhle jako dost možná prostě si řekl, že to partii už vyhraje jakkoliv, ano, to nebylo jakkoliv. To zahrál tak lajdácky a najednou tam ta výhra nebyla. Co myslíš ty? Tam může být spousta důvodů, on třeba špatně mohl hodnotit tu koncovku, pověš G3, to vypadalo, že ten černý získá na H3, vyhraje, ale špatně hodnotil šance toho bílého s tím volným pěšcem E. Mm-hmm. Taky byly tam možnosti obětovat kvalitu věž G3, bylo tam možné zahrát dáma E5, možná tu partii prostě chtěl dotáhnout, jak bych to řekl, úplně bez komplikací. Uh-huh. Jo, že nechtěl řešit žádné oběti, nechtěl prostě dáma E5 a hrát na to soupeřova krále, chtěl to zahrát čistě pozičně. Nevím. Uh-huh. Výhoda byla obrovská. Ne, tam to bylo opravdu trošku. Ale to bylo stejně jako s Karjakinem, no, prostě technicky. Možná byli nervózní, i když se tak netváří. V pozici zajímavý triček. Aha, to je pěkné, no koukej na to, to je dobrý nápad. A opravdu chceme vidět další variantu a kremizovat? Ne, ale možná to jako schválně tak zahrál, že jako vlastně nabídl remízu, co je 4. Okay. Ne, ne, jasně, jasně, jako to aha. Určitě jako pěkný postřeh. Jasně, no, C4 a když myslí, to vemeš, tak tady má většině jak přes D1 a H5, z toho se nedostaneš. Myslíte, že byste tu oběť kvality z první partie našli? Já se odvážím tvrdit, že záleží kterou, ale asi myslíte to věž G3? Já myslím, že bych to našel. Já myslím, že většina hráčů by to našla. Já bych si spíš věřil na to dáma E5 než věž G3. Dáma G7, dáma B2, dáma C3. No já nevím, já nevím, který to byl přesně tak, ale černý mohl prostě zahrát dáma E5, dáma B2, jako, tak to mě třeba osobně přišlo, jakože asi jo. A to vypadá G3 velmi logicky, než G3, tam nedovolím si to tvrdit se 100% jistotou, ale o tom dáma E5, to aha. Asi jo. Ale zase je otázka, jestli bychom se do té pozice dostali. Tak my bychom se hlavně nedostali k zápasu mistra světa, jo? A vůbec nedokážeme říct, jaký tlak tam musí ty hráči cítit. A on třeba o té možnosti věděl a prostě si myslel, že vidí něco lepšího. Mhm. Přišlo nám B6, tak to nás... Těší, protože... Co ještě hraje. Ještě se hraje, to je hlavní. Ještě se zpívá. No a tak teďka teda... Tak, nemůžu se brát na tom G6, nechci mít tuhle spolupráci. Tak možná tu remízu jako vidí tak, že teďka postřelec krát G6... Dáš hak? Tak hak krát G6 a pokud E5, ti teď dám ten věčňák. Uh-huh. To tak vypadá jako... To vypadá uvěřitelně, no. Že by se mělo stát. OK. Ne, tohle je suché, no. A šup B4, jak pojďme B4. Pojďme hrát na výhru. Jeden. A teďka zase můžu to se E4, ale ne? To je tam pořád v té pozici. Dobře, ale tak když to nezahrál, jakože bys dal šanci a ten druhý ukáže, že chce realizovat, jo? F3 zahrál, sorry.
On mě tomu zabránil všem remízám. F3 může, tak já bych si asi taky... Já bych si chtěl prostě udělat okno, takže, takže F5, to je můj tah. Asi F5. A můžeš si střelat B7, ne? Aby si se nedostal do nějakých problémů. Aby neustále nemusel kontrolovat to jezdec E5. OK, to je... A myslím, že ten tah tě nezabije. B7 mě asi neohrozí na životě. Já půjdu král F2. Budeš král F2, já půjdu tak... Dává C7 možná? No, král F8, nebo F5. A ty to F5 nechceš, co? Mně se moc nelíbí, ale proč ne? Nebo F6, co říkáš na F6? To se ti taky nelíbí? No, F6 můžem klidně. Tady to chci, asi bude víc. Já chci F6 a tak já s tím koněm někam vyskočit. Ne? Jo. Dám tomu i nějaký poziční background. To už vypadá smysluplně. Asi jo. Prostory to bylo po G3 totálně ruplý, proto se tam jestli to šlo najít i lidsky. Určitě to šlo. Určitě to jako... To byl tak, který šel najít, ale... Nevím, tam prostě... Tam v těch závěrečných tazích před časovou kontrolou se s Magnusem něco stalo. Byl nějaký zablokovaný, nedokázal najít ty přesné tahy a to nebylo ani tak o jeho šachových schopnostech, ale spíš o nějakém psychickém rozpoložení. Jo, to nebyl šachový problém, podle mě. To, co tam mělo. No, takže sebe sedm zahrál. Sebe sedm zahrál. No, tak podle mě si prostě nechci komplikovat život. Jo, je zbytečný. Jakože nechtěl... Neustále na něco dávat pozor, když nemusíš. Nechtěl uvažovat nad tím, jak to tam vypadá po tom E4. OK. F3, sebe sedm. Přišlo vzetí na G6. Nám za chvíli naskočí na přenosu HG6. Tak tady až kdyby jsi měl vybrat, za koho tuhle koncovku budeš hrát? Tak asi bych hrál radši za bílého, ale jako je to remíza. Tohle je velká. Jako určitě bych si vybral bílé. Uh-huh. Protože ten střelec nemá moc práce. Uh-huh. Já si půjdu E4, omezím ho. Jo, pak půjdu král F2. Krále F2 a potom toho koně můžeš někam převést, zahrát G4, G5, zkusím je stlačit, ale to prostě to bude málo. Jo, ten materiál je tak limitovaný, že to se nestává na takové úrovni, že by tohle prohrávali dneska. Navíc třeba teďka po E4 můžu zahrát dáma C7, nemůžu? S myšlenkou udělat střelec A6 a toho koně ti prostě vymlasknout. Počkej, no tak... No tak zahraj. Král F2, teďka musím převisím na G3. Vysvětí na G3, král F2, mám se A6. No, kuně 5. Kuně 5 budeš. Mm-hmm. Takže si to necháš rozbít. Jo. Ty jsi odvážný. Tak stejně nemůžu nikdy prohrát. No, to si myslel Carlsen taky. V té první partii, teda v té předešlé partii. Tak, sebe 7. No a jak mi teď vyženeš koně C5? Na to nemáš... No, G5 a F6 udělám. To budou moje další tahy. No dobře, tak jeden, tak král E3. Král E3, G5. Když se zeptal, tak já ti to teda udělám, no. Tak C4? C4? Tak chci zahrát C5. Jo, takhle. No tak já udělám F6. A... Jde z D3. Jde z D3, to udělám možná ještě z A6. A to už je moc. No jdu. Pašli pěškom. To máš tak málo, Lukáši, tady. To asi. Jako, i když uděláš C5, což asi uděláš. To je stejně ničeho nikdy dosáhnout. A teďka si můžu vybrat, kam tím střelcem půjdu na C8. Na C6 půjdeš. Na C6. To je logičtější a... No. A já ty, než jako se dostaneš na pěšce A7, tak to ti bude trvat milion tahu. 100 jako... tahu tohle mít určitě ne, nebude. To ne. To víc jak 50 to podle mě mít nebude. Ale spíš bych ohodnotil teda, že Caruana to střelec E4, co nám tady psal Honza Rubeš, neviděl. Protože přece, kdyby to viděl, tak do tohohle vůbec nejde. Zahraje střed E4 rovnou. Možná, a tady asi úplně, to je úplně jedno. To je prostě pořád remíza ta pozice. Udělá dáma C7. No dobře, ale tady se musí hrát a pořád jako oba se shodneme na tom, že
Jako jestli má někdo ty šance, tak je to spíš bílý než ten černý. Ale tak tam by to byla rovnou remíze. No dobře, ale tak jestli si máš vybrat, že bílý má tak málo a nebo remizovat, tak si přece vybereš remizovat. To je úplně jedno, podle mě v takové pozici. Jo. No tak, tak uvidíme, co udělá po E4. Jo. Ale viděli jsme, že Caruana není v koncovkách horším hráčem než Magnus, aspoň v tomhle zápase. Takže vůbec bych tady o něho strach neměl. No a můžu po dámce se snou udělat něco jiného? Můžu se z toho zkusit nějak vyvléct? S tou dámou, že třeba ti dám pěšce G3 a nějak se ti prošachuju dámou dozadu do týla. Jo, ale to vždycky musí dát pozor na dáma 1, dáma H4. Jo, takže třeba kdybych šel, řekněme dáma D4. Tak já udělám dámakrát G3 a kuň E5 mě třeba napadlo, jo, že by se hrozil dáma D8 a kuň F7 a tak dále, ale to jo, vždycky máš, dokáže remizovat dáma 1, dáma tady. H4 a remíze. Jasně, no, tak to je prostě málo. Jestli nemůže teď G5, může G5, určitě toho může víc. Třeba tady asi v téhle pozici myslíte. Jo, G5 je taky dobrý tak. Tady je to hodně. Taky mám zatím z Caruany lepší pocit. Nebýt první partie, to jako to byl fakt průser. Tak určitě jako má z toho zápasu víc. Od druhé partie dál. No dobře, ale to, když ti řekneš, že to budeš brát bez první partie, tak já ti řeknu, že to budu brát bez poslední partie a oba dva mají trošku, no tak. No já bych řekl, že má Caruana zatím ostřejší tušku. F5... Jako možná se to dá říct kvůli tomu, že Caruana měl víckrát černé a teda dokázali ubránit, ale... Tak nebo ubránit. Tak nevím, kdo se bránil v těch partích. To bylo trošku problém. F5 nevím, možná taky, ale to bych se zase trošku bál. Ne, to políčko E5 bych nenechával, totiž bych ho nenechával. Bál bych se toho kuně E5 trošku teďka. Ten jezdec na E5 totiž bude nesmrtelný a jako oslabení té diagonále H1 a A8 zatím nedojde, protože tam má ještě ten bílý pořád u dvojici pěšců G2 F3. A toho jezdce na E5 určitě nechceme pouštět. Jo? To až kdyby tím černý něco získával konkrétního, tak potom ano. Tak jako možná tady v téhle pozici můžu dát nějak šach a vzít na E4 a třeba hned remizovat. Možná můžu i na F2, jo, jinak. Ale budiš, pojďme na H2 a vzít na E4. Možná to takticky vychází, ale přijde mi to trošku riskantní. A kdybych šel teď dám na C7? C7. No a teďka vzít na F3 asi. Počkej. A dáme E7, jo, jakože to musíme zkoušet. Já to zkouším teda. To zkusíme spočítat. A ne, ty můžeš vzít. Ty můžeš vzít. A po F2 bych mohl dáma F7. Po F2. Jako to není konec, no. Protože máš dáma H5 ještě, pozor. No, ale je fakt, že po králu. Ale já bych dal dáma krát G6, ty musíš králem na G8. H8. Na H8 půjdu. A už jsi zase do toho zamotal. Zase jsme se do toho zamotali, ale tohle pořád vypadá trošku jako divně, no. Jo, rozhodně tady ten bílý neriskuje a černý může prohrát úplně všechno. A jo, takže na to koukám. Jo, je tam tohle, divý. Šach? No, král G8. Kuň G5. Aha, ještě mám. Už tě mám, kamaráde. A když si postavíš dámu, tak ti dám šach na E6. Král H8 je dáma E8. A král F8. Kuň H7 mat. Kuň H7 mat. Jo. Tak jsme si dali mata. Dobře, tak jsme potvrdili aspoň trošku, že F5 není dobrý tak. F5 je risky. Trošku zbytečně. Nebo E5 kuň D6, jak tady píše Ritan Chess. Jo, to je určitě no, taky prostě to oslabení si nemůže ten černý dovolit a jedno kterého polička konkrétně. No je to zbytečné dávat. Ne, ale to dáma C7 to přece vypadá, to je jako dostačující, ne? Dáma C7 prostě všechno vyměnit. Nebo teda, pokud ti říká, že ta koncovka střelec proti koni, že se vůbec nedá zkoušet. Tak zkoušet to můžeš, ale za 10 tahů bude píšet, že remízu, protože nebudeš vědět, jak dál. Jo.
To je jako černý nemá pořádně slabiny. Zahrál dáma C7, takže Fabiano má stejný názor jako my ve studiu. Jsme rádi. Tak teď asi král F2, protože co jiného. Tak po král F2 ještě dáma C5 bych mohl dostat to půjdu. Půjdeš někam ještě dál. No ne, kdybych šel zde z E3, tak to už mi přijde, že teda to bylo lepší mít to ještě na E5 než na E3. Mm-hmm. Takže ta verze, že jsem si to trochu zhoršil. Mm-hmm. Ne, to je zbytečné, A tak co máš dělat? Mm. Tak jo, mohl bych zahrát kůň E5 rovnou, ale to stejně pak přijde to tvoje G5, no, F6 a nic tam není. No je toho prostě strašně málo v té pozici po dáma C7 a C6. Mm-hmm. A i obecně to... No, jako... Samozřejmě můžeme se mýlit, nebylo by to poprvé. Ale tohle nebude teda remíza ve 30. tahu. Myslíš, že ne? Mm-mm. To bude bílý hrát určitě. No, aby tě nepřekvapil Magnus. Velký Karlov. Myslíš, že když jsme tady několikrát odhadovali, že ta remíza bude podepsaná, nestalo se tak, tak že dneska to bylo naopak. Přesně naopak. Jak je to s remízou? Za jakých podmínek kromě 30 tahů jí může nabídnout? Když to nejde přes 30-tahové pravidlo, tak může reklamovat třikrát opakovanou pozici, a když je pětkrát opakovaná pozice, tak by měl zasáhnout rozhodčí a prohlásit partii za remízu. A jiným způsobem remizovat? Ještě pat. Ještě pat dříve než ve 30. tahu. A to je možné. Nejrychlejší pat? V 10 tazích. V 10, no ano. V 10 tazích. Dal by si ho dohromady? Spíš ne. Zkusíme E5. Zkusíme. Co se nám to stalo v partii? Zkusíme Shushan. 10 km a u finish. Tak E5, OK. No a když si dám teda ten fušák? Nedávat C5 bych dal, protože postřelec D5. By třeba bílý mohl tvrdit, že má aspoň tu kontrolu nad tím poličkem D6, ale po šechu kam máš umřout? Na F1 nemůžeš, protože, nebo nemůžeš, no, dostaneš se A6, a teďka budeš muset do dámské koncovky, kde máš jako ještě slabinku na E5. Jak do dámské koncovky, tady už... Aha, to ztrácíš figuru do konce, protože po B3 je B5. B5, dáma... Je to na vodě, jako, hodně. Ne, tak tohle ještě funguje možná, ale je to zbytečný. Hmm. Dobře, takže nemůžeš na F1, tak musíš asi na A2, protože kůň E3 je takové celkem voničem. To ti vemu na C3 a utíkám králem. Jo. Takže Dave to ve své knížce má. Já bych ho dohromady dal, ne? Poslední kapitole to tam je. Tak to je krásné. Myslím, speciální případy, pokud se už se nejsem jistý, jak je to napsané, ale prostě v závěru knihy to tam je. To je super. No a teďka co s tebou? Jak tě potrestám za tvou drzost a začnu hrát na výhru? A když prostě zkusíme teda koncovku postřel z D5? Toho jsem se bál. Tak už D6. Vezmeš? Aha. Vezmu. A teď hrozíš kuň C8. Tak to se mohlo rovnou zahrát střelec A6, že? Místo střelec D5. No. Ne, to by to bylo. Dobře. Takže král H2. C6. Kuň D6. Naopak. Bere a teďka... A už tady máme pozor zase tady Aši, máme tady tu magickou vzdálenost. Kdy teď jezdec trochu omezuje toho střelce, ale jemu to asi vůbec nevadí. No i když teď nemůžeš odejít střelcem, protože bys dostal kuň C8, no tak tady teďka vyjdu králem na pochod někam na D4. No, tak já jak to udělám? No nejdřív udělám F4. No udělám G5 nejdřív, abych tě naštval.
To se ti asi povedlo. Kdybych udělal F4, jak máš plán udělat G4? A když uděláš F4, tak ti to už vemu. To je v pohodě. No a když půjdeš tím králem po pěšci, tak asi udělám F5 ještě. Ještě rozmyslím. Ne, tohle se mi možná... Ale udělám F6 vlastně, že jo? Udělám F6, to je v pohodě. A po králu G4? Ne, počkej, já půjdu. Král G4 je F1, ne? Nebo ne? To je kuň C8. Tak ty pěšce určitě vyměním za radostí. No to vím. To vím, že ty jsi takový. Tak král H7. Teďka mi to nevadí, že nemám toho krále blízko dámskému křídlu. Mm-hmm. Ne, tak kdybych místo král G4 zahrál F4? Mm-hmm. Po F6, jo? Mm-hmm. Tak ty mě sebereš na E5, jo? Já ti seberu všechno. No tak to už pak ten můj král jako má volnou cestu. No a to bude stejně remíza. To je všechno remíza, Lukáši. To bych se strašně díval, tak jdu král H7, no. Jako tady si nemůžeš nárokovat výhodu přece. To už... Jestli tady stojí bílý líp, tak... To už neumím hrát čachy. Ne, pravda, to musí být v pohodě. Moc tady toho není, no. Ty se tam nemáš jak dostat vůbec, jo. Já to mám strašně kompaktní, tu pozici. A střelec je silná figura. A ten tvůj král taky nemůže nikoli moc projít, ne? No, tak já neříkám, že černý jako nějak usiluje. Počkej, já bych ještě mohl zahrát C4 a toho střelce ti... Počkej, proč jsem to neudělal dřív vlastně? Vrať to úplně na začátek, prosím tě. Já jsem, až teprve teď jsem se probudil a všiml jsem si toho motivu. Takže po G5. Po G5 udělám C4 a co ten tvůj střelec teďka bude dělat? No tak tam bude stát a bude ti napadat na to C4. No tak můj kuň je přece na D6 lepší, ne? Tak já si to F6, no. Tak já musím F4. Děláš F4, ti vemu. Taky beru. Si vemeš. Ještě tady máme pozor jako upozornění na motiv F5, že by někdy mohl vycházet. Uh-huh. Což teďka po král H7 by asi bylo. Můžeme to ukázat. No, jo. Jenom. Po král H7 teda, kdyby šel F5. Tak to asi nevychází, ne? Jo. Kurde, to vychází. No, to vypadá velice dobře, hlavně s tím střelcem... Očkej, jak půjdu, takhle. To si ještě nechám předvést. Asi jo. Ne, teďka jako když máš toho pěšce C4, tak se nemůžeš zdálit se svým městem z D6. Přidává se na 40. tahu a potom ještě na 60. Po 40. tahu se přidává 50 minut. A po 60. tahu se přidává 15 minut a 30 vteřin za každý tah neustále. Jako jo, uznávám, že tohle je možná jako drží na vlásku, pokud to drží. Takže já udělám po F, já tady začnu hned měnit ty pěšce, udělám G5. Král G3? Už si také mohu udělat hned, že? No tak král. Král G7 ne. Král G7 jde, ale tak sám cítíš, že tady máš trošku problém. Trošku jo. A ještě se zeptám, no možná jsem mohl sebrat na tom F6, ale... Ale no, to udělám až po král G3. Tak já ti to vemu. Já to seberu. A teďka prostě půjdu králem, no tak co? Tak půjdu král G3. No král G3, král G6. Král F4. Král F4, král H5. Ty jako jsi strašně svázaný tím pěšcem na C4. To jako to ti nevěřím ani slovo tady. Ale dostaneš se do nějakého tuktvangu, jo? Tak ukáž. Jako tak, když uděláš G4. G3 udělám teď? G3 uděláš. No dobře, tak já prostě půjdu zpátky. No. G4? Jo, takhle to myslíš. No, dobře. G5? Ty jsi zákeřník. No, teďka půjdu král H5 a dostal ses do cukcvangu ty, ne? No, jestli je k ničemu kuň E8, kuň G7, tak jo. No, kuň E8 se C4 a král G6. Nebo kuň E8, kuň E8 můžu minimálně vždycky jít zpátky králem. Můžeš. Tak ne, tak to pěšce musím nechat na G4 a nevypadá to, no ale pořád se mi zdá, že spíše to ten bílý, kdo něco zkouší.
Ne, jako já chci... ne, tak ten černý se brání, jako tak nemá žádnou aktivní hru, ten bílý možná má, tak... Ne, já chci jako ilustrovat, že prostě té aktivní hry tam nemáš dost v takových koncovkách. To... Jo, ale jako sám jako pěšec, já ještě můžu A4 vlastně. No, tak ještě můžeš na A4, no, ale tak když já budu, nevím, jestli král H4 nebo G6. Král H4 můžeš, no. Tak můžu i G6 ne. Teďka a pak jdu král H4. Tak ty nemáš tahy. No, že bych pak udělal někdy, víš, A5, ale to stejně necháš stát. A5 ti nechám stát. Počkej, ale kdybych... kdybych ti to sebral, tak by to bylo možná... Bych nějaké pěšťovce, víš, že bych třeba po SDS B5 mohl přejít do nějaké pěšťovky výhodné, nebo... No, tak jako výhodná... No, tak teď ne, samozřejmě, ale... výhodná bude, ale jenom pro mě. Já jenom říkám... pokouším se něco najít, no. Mhm. Ne, já to... To je chválihodné. Tě strašně obdivuju, jak se snažíš z té pozice něco vykřesat. Jo. Ne, tak. A to dobře, bude... a tady jsme zase úplně někde jinde, tak. Jasně, tak třeba oni... se ještě do té koncovky dostaneme, tak. Oni mají pozici podávat. Tak se budeme věnovat. Podívat na nějaké jiné možnosti. A je před A5, tak to stejně beru a držím toho krále na královském křídle. Já bych musel nějak docílit toho, abych zatlačil toho černého krále a pak bych si kuň B5 mohl dovolit. A jinak vlastně, když uděláte kuň B5, já udělám SB5, CB5 a pak tu pozici zavřu pomocí G6, tak už tam není jako vůbec kudy projít. Mm-hmm. A jedno, kde stojí králové. No. Je to úplně jedno. No. Tak jako když je bílý král třeba na B7, tak to jedno není. Tak vrať to do naší partie, tam se stalo teda... Král H2, no. Co jsme zkoušeli. Celá 6 jsme tam měli. A to střelec A6 to nevypadá. Ne, jako to musí tady mít černý něco pohodlnějšího. Takže... Tak, můžu třeba zkusit F6? Zkusit to podrýt? No, počkej. A když ti to seberu, tak... Tak to seberu pěšcem. Já to zkouším, no. Zkouším, co to dá. A to bych si vždycky vyšáchl toho střelce, ne? Bych udělal dáma krát F6 a po dáma krát C4 dáma D8 a dáma někam na 7. řadu. Jo, to je možné, no. A tak počkej, ještě se na to podívám. Šach, král H6. A budu na B7. Tak teď nemáš věčňák. No, počkej, tak dám. No to není tak jednoduché, tak zbytečně si hlavně ztratil pěšce, tak to je blbost to hra. To je fakt. To uznám, ale já bych to chtěl rozbít, tak ještě... No tak to můžeš připravit, ale... Ne, se nechce připravovat. Tady budu trpat s nějakou přípravou. Ne, F6 nefunguje. Ne, ale počkej. No, mohl by si dáma H5, jako... No, právě. Ale v jaké pozici? Po GF. Po GF dáma H5. Teda po F, sorry. Šach. Jsi zpátky. A teďka... Asi šach zase. Dáma C5, no. Tohle vypadá fajn. Tohle můžu udělat. Když půjdeš kuně E3, tak ta koncovka už bude úplně o ničem bez pěšce E5. A jinak po králef 1 už to můžu vzít. Nebo i se A6, protože mám na C4 šach. Dobře, a kdybych to teda na tom F6 vůbec nebral a nechal to stát? No, tak prosím. Už se těším na tvého pěšce C4. Tak zkusím udělat B4. Uděláš B4. Tak já udělám... Dam. Já jenom tady poznamenám, že pokud se chcete podívat, jak ten čas opravdu vypadá, tak určitě přes ty oficiální stránky worldchess.com, protože tam by ten čas měl být přesný. Jo? Jinak na Follow Chess se neodčítá ten čas, který spotřebovávají zrovna na tah a na 6.24 ten čas je jako o půl hodiny vedle. Většinou. No, tohle se mi asi úplně nepovedlo. Uznávám. Dělal se A6 jinak. Takže Fabi jde do naší koncovečky. No jo, kuň D6 se stane. A teďka musím to
Brána na tom C3 nemůžu dáma F2 s myšlenkou F1. Jakože by si mi sám chtěl dát mat. No, že chci být prostě aktivní. No a po dáma F2? Pardon, dáma C7. Dáma C7 F1. Jsem si spletl notaci. To jsi tady spletl... Počkej, tak to... To ti asi bude vadit. To mi bude vadit. Jo, protože teď je rozdíl, vlastně já nemám koně na E5, to mám na D6. Můžeš remizovat, no, až dáma D8, dáma H4. A dáma H3 a pokryju se. No dobře, ale myslíš tady ještě. To je hloupost. Myslíš na B2. Ne, kuň D6 musím a dáma F2, teda tak ještě to vrátím. Nemusíš kuň D6. Nebo, jo, teda asi. Ne, tak to určitě chci, kuň D6. Promiň, to ale už zahrám. Ale nemusím dáma C7, teda. Můžeš kuň E4 nejdřív. Můžu kuň E4. Jo, a teďka musím... Tu dámu se na C7 dostanu, to ti bude hodně nepříjemné. Mhm, to asi jo, ale ta dáma je tady strašně aktivní. No, ale kam s ní máš jít, když půjdeš na E2, tak si překryješ teďka dráhu toho střelce. Půjdu na E3. Na E3 půjdeš. A hrozím dáma H3. Na E3 Ježíš. Tak dáma E2. No, ale teď už bys mohl mít problémy, třeba pojezdec G5, jo, tam ti budou hrozit maty. Já nemyslím, že hned to mám zahrát, ale třeba mám nejdřív dáma C7. Jo. Jo. Dáma C7 možná je lepší a pak teprve kuň G5 a podle mě tam... Ne, tak to, tak to tam asi... Nechat nalézt. Tak dáma F2 ne. Tak asi musím vzít na tom C3, no. Tak seber, no ale pak teda... Máme tu pozici a budeme se bavit, jestli ten černý udrží nebo neudrží. To je remíza úplně jasná. No. Já jsem šel G5, dal jsem ti tam možná nějaké... Něco, tak pojďme F6 a krát na E7 úplně jako suše. S tím, že prostě nebudu ty pěšce vytahovat. Abys tam nemohl projít králem. Ukaž. Tak F4 budu? F4, no a já jdu na to E7. Jako jak mi napadneš ty moje slabiny. Už se těším. Tohle nevyhraje. Za boha ne. Jo. Král G1, no tak to C4 mám dělat, asi jo. Tak C4 si můžeš udělat kdykoliv, já tě tam nebudu buzerovat zatím. Dobře, tak teda jdem král G1. Já ti slíbím, že na tebe budu hodný. Tak já jdu král F2. Tak a já teďka budu nějak stát. Král D7, král D7 budu chodit. Ale já možná bych měl udělat C4, já se nemusím teda se F1 zabírat. Jak chceš, tak můžeš udělat taky G4, G3 a pak budeš se muset zabírat z G4. Tak... Ale já bych jako G4, já bych si nechtěl brát políčko. Dobře, no, tak jako mimo to, že teďka můžu králem na C5. No, ale aby si neměl někdy kuň E8 problém. Tak já prostě budu stát a já si nechám ukázat, jak mě tady porazíš. Tak král E3, no, tak já nevím, tak zlepšíme nejdřív a dobře. Pak se podíváme. Král D4. Dobře. Úplně tupě. Tak G4. OK. G4, král D7. G3. Král E7. Ty jako, aby ses probil přes dámské křídlo, tak tam budeš muset vyměnit všechny pěšce. Tak to udělám C5. Králkrát C5. Dobře, král D7. No, za chvíli začneš stát na prohru, počkej. Ještě nějaký kuň B5 a nějaká pěšcovka už nebude vycházet. Je to možné. Nehledě na to, že možná někdy můžu zahrát teda kuň E4 a vyprovokovat nějakou akci. Dobře. Ale tady už se mi... Počkej, tak tady už se mi zdá, že tady bych něco mohl mít. Je to možné, já to jako zkouším. Tady už... Tak... Dobře, jako nehybali jsme černýma několik tahů, jo? Nejdřív budu hrát úplně dementně a pak to vylepším. Půjdu jako od spoda nahoru. Zatímco já už jsem na maximum teďka. Přesně, jako takhle. Ti chci zdeptat tím, že už to lepší pro tebe nebude. Tak neskusíme to kuň B5 třeba? Je to kuň, to vypadá všechno. No, já jsem možná jsem mohl mít ještě lépe připraveno, já nevím, jestli jsem měl mít zahráno A4, to jsem totiž mohl. Tak si tam klidně ještě natahuj někam, já tě nechám. Já půjdu krále sem, král D7. Nebo král C7, král D7. Udělám nějaká tempa a pak se uvidí. Jo, ale... Jak bys to chtěl mít?
To sám nevím. Tak si vyber. Nechám si poradit klidně od diváků. Tak Frito napíše A4. Tak A4, dobře, no. Tak dobře, tak řekněme, že jsi předtím udělal A4. Počkej, tak... já teďka už bych mohl přes C6. Počkej, já ti chci předat tempo, tak jsem udělal trojúhelníček. Tak a teďka si natahu. Řekněme, že jsi tam jeli A4. Dobře, ale v té pozici, ve které jsme to měli, tak to A4 by bylo dobré. Jo? Ale ne, ale ty bys šel asi nějaké střelec E2, no. Asi bych šel se E2 právě, proto jsem tě nechtěl děsit. Ale uznávám, že tohle není úplně očo. Tady můžeš G5 třeba, ne? Mohl bych, no. Ale jako zkusit to zafixovat a teďka asi vemu. Jako z této pozice by měl určitě radost Petr Velička. Tady vzpomínáme samé klasiky českého šachu. No a když teda budu jenom tempovat tím střelcem, tak mi tady prorazí. Já totiž do té pěšťovky asi moc nemůžu, protože když udělám kuň B5, střelc P5, král B5, král C7 a ty mě tam tudy nepustíš. Ano. No jako král C7 právě... Jo, my jsme jenom zkusili udělat trojúhelník, jakože to A4 ten bíl už zahrál předtím, ale... Jsem chtěl tady Lukášovi darovat tempo. Jo, a tohle třeba ani tady nevidím úplně, jak to máš vyhrát. To neznamená, že to vyhrané není. Třeba postavíš koně na F4, co? Dobře, ale jako kdybych to hrál v partii, rozumíš, určitě provedu všechny ty tahy, co jsem udělal, i včetně C4, a až se dostanu do té pozice, tak se zamyslím, jestli tam je něco víc, anebo jestli je to úplná remíza. Mm-hmm. A pak se rozhodnu, jako určitě bych nepřemýšlel hned na začátku, že bych nabízel remízu, no určitě ne. Mm-hmm. A ty tahy, které byly udělal, tak jsou dosti logické. No, a už v partii se nám se k tomu blíží, že jo? Protože se stalo F4, král F8. Můžeme to dát vlastně do partie, tady už jsme si teďka zase vyrobili varianty na několik tahů dopředu. Ale ono to tam... Na několik hodin dopředu. Na několik hodin dopředu. Ale do té pozice se dostaneme pravděpodobně. My jsme říkali král G1, je možná jedno v jakém pořadí, no, tak jestli mám zahrát G4. Jestli ten bílý udělá taky C4. Jediné, co bych měl kontrolovat, takže po C4 asi, jestli mi ten král nedoleze na C5 a se mi tam nestane, že jo, ale... Pravděpodobně ne, protože vždycky tam máš kuně A8, jak jsi říkal. Kuně A8 nebo kuně A4, no, ale... Víš, tím by si ten černý mohl vytvořit nějakou majoritu na tom dánském křídle a když budou pěšcové závody, jakože bílý poběží na královském křídle a černý na dánském křídle, tak ten střelec přece bude daleko lepší figurka, protože bude moct podporovat svého pěšce a zároveň blokovat toho soupeře, a zatímco ten jezdec, ten si bude muset vybrat. Uh-huh. Tak pojďme to zkusit, ať je sranda, ne? Tak král G1, král E7, král F2, král D7, teďka jdeš C4 nebo ne? Řekněme, že budeš C4, neří zkusme jít. Král C6 a teďka král E3 nebo ještě král E3. Ještě král E3, král C5. Ale počkej, možná ještě vrať to prosím tě, kdyby jsi udělal B5. Teďka. Černýma. Ano. A ještě to vemu. A teď uděláš kuně 8. Aha, moje chyba. A to možná není já bych se bral na E5. Ne, počkej, se bral na E5. Jo, sorry, nejdřív bereš, pak jdeš. Nejdřív na E5. A teď král D5. Jo, šach nic není. Nebo šach něco je. Počkej, šach něco je. Je pěšec. No, to je pěšec, aha. Tak pěšec na E6. Protože teď pěšíš na E6. Jo. Tak počkej, takže B5 mi přijde jako zvláštní. B5, tak já jsem chtěl, pokud to bude remizovat třeba forzírovaný. Tak jdeme, král C5. Tak, po král D3 už to B5 možná udělám. Protože to tam bude mít se šachem a budeš muset do pěšce. Počkej, ale ještě když... Jo, just saying. Ještě když to vrátíš, ale já bych po B5. Po B5 bych udělal kuň E4 šach. Ale ne. A po král C6 bych se bral na F6. Aha. Na C4 si nechám sebrat. A půjdeš na D4. A půjdu král D4, přesně tak. A tady toho pěšce na C4 ti... V dohledné době se beru a pak mi prostě zbyde převaha na tom královském křídle. Vezmu. Kuň král F6. Jdu. Ještě není všem dnům konec. A možná je kuň E4. Kuň E4 a pak mám mezi C5 šach. Máš tady šach a vyhraš pěšcovou koncovku. A jinak zahraješ kuň C3 a už mě nikam nepustíš, co? Ne, jo. Tak to si asi nemůžeš dovolit vycestovat tím králem na C5, takže budeš muset
Jo, tak ještě po král D3 můžu, no už to moc nemůžu. Aha. Ještě můžu zkusit, na G5 taky nemůžu, no, takže nemůžu na C5. Takže musím to držet asi pasivně. No ale vzpomeň si na několik tahů před zpátky, kdy ten černý měl možnost zahrát střed E4. Mohl, no. A dobře, tak tohle zrevizuje, vlastně to je v pohodě. Držím. No dostaneme se podle mě do toho, že bude pendlovat králem z D7 na E7. A prostě to vysuší do remízy. Bude držet. Jakože bychom viděli další pevnost, jo? No, tak tohle je trošku jednodušší pevnost. Dobře, tak ještě jednou pojďme zkoušet, když je to tak pravděpodobné, že se to stane. Tak C4. Král E7, král E3, král D7, král E4, král E7, to uděláš. A teďka stopnem. Uh-huh. A zamyslíme se. Zamyslíme se, jestli tady ten bílý nemá nějakou přesnou cestu, jak něco předvést. Jako dobře souhlasím s tím, že tohle bylo trošku zbytečné ze strany Caruany. Dobře, vždycky pozice, kde máš stát na místě a jenom se bránit nějakých 20 tahů, 25 tahů, tak ty jsou prostě v praxi strašně nepříjemné. Mm-hmm. Jasně, se ještě nebyla hned remis uhne SF1, ale... Ale vylepší mu to tu, ano. Vylepší mu to tu pozici. SF1 není zrovna aktivní tah. Protože by se do téhle koncovky vůbec nemusel dostat. Mm-hmm. Udělej to G4, G3, to se hodí. Král E7, pokračujeme v plánu. Teďka jak na něj? Jak zabít se kala? Caruana, neřekl by, že se Caruana snaží kala se naunavit. To je spíš jako v téhle pozici to bude naopak. Z těchto dvou bych řekl, že je na tom fyzicky líp Carlsen. Při vší úctě. Tak, můžu zkusit udělat G5 a pak toho koně kam přemanévrovat, šikovně na F4 nebo... No tak, to by taky teďka došly políčka. Ne, tak já to zkusím. Ale tak ty můžeš zahrát F5, počkej. Já úplně nechci F5, já bych to chtěl mít trošku zavřeno. Já bych chtěl vlastně takhle a teďka jdu koněm na F4, takže prostě jdu. Počkej, a když to ještě vrátíš, zkus to prosím tě dát zpátky, když nepůjdu G5, vůbec s tím teda nebudu nic dělat, nech pěšte na G4. No dobře. A půjdu král C3. Vypadá to, že máš myšlenku, takže tě nechám dopovědět. Půjdu na B4. No. Je to brutální. Teď bych mohl zkusit kuň B5. Jo. Takhle to chceš. To je argument. Jasně, a když to teda vemu a udělám G5. To bude jako. Vidíš, jako mám myšlenku. Je vlastně po králu A6, tisíc na A4. A udělat G5. Jo. Jasně, vyměnit pěšce A za pěšce B. Počkej, ale tady by si mohl skončit král krát A7. Pak... Dotáhneme to až do konce, jo? Takhle, jo. Ne, počkej, sorry, nejdřív. Nejdřív vemeš, nebo? Nejdřív možná vezmu na F6. Tak vemeš na G5. Teď vezmu na G5, ale to stejně nestihnu. Ty postavíš první a... Tak to dotaháme, ať máme v tomhle aspoň jasno. Tak C5 nebo C5, C6, E2, C5, C7, E3. C8. Zkus to přece nebude tak triviální, ne? To už jsem něco vyčaroval. Magič Lukáš. Tak počkej, tak schladíme tvůj entuziasmus. Ne, počkej, ale tak to ne, to dostaneš dáma C5 a prohrám. Dáma C5, já se na to dívám zrovna. Ale, dobře, já bych to tady ukončil, abych neanalyzoval teďka tu koncovku, jo. Protože to je zase jako 30 tahů daleko, ale, ne, ale spíš jenom jako tady, možná to je remíza, ale... Ne, tohle bude jako... prohrané. To máš, a v praktické partii to bude prohrané.
Dobře, ale... Když tady nemáš okamžitý věčný šach, tak je to špatný. Jako na, aby jsme tu variantu ukončili, prostě tady to je dobré zabíjené. Jo, takže můžeš mít tenhle plán. Můžu mít plán teda dojít králem na B4 a udělat B5. Aha. Jinak v, obecně v tento koncovkách střelec nebo jezdec, no tak tady v té konkrétní jako jezdec, protože ten střelec na A6 je jako úplný šašek, jo, který nemůže vlastně na žádné políčko. Aha. Že vždycky jako důležité posoudit tu aktivitu těch figur. Taky bude trošku problém, že ten bílý je schopen postavit všechny své pěšáky na, na černá políčka. A vlastně ten střelec jako nemůže nic sebrat. Je to tak. No, zatímco ten kuň má jako krásné opěrné pole, takže i když vlastně se tady v uvozovkách hraje na dvou křídlech, tak stejně ten jezdec je, jako dominuje toho střelce na A6. Tak pojďme v téhle pozici zkusit udělat G5 a něco vyměnit. Ano, to píše Shimi, má pravdu. Bishop Slim. Jo, ano, ano, přesně tak, záleží, záleží kdo to hraje, ale... Bishop Slim je Shimi? Já mám třeba radši jezdce, takže tahle ta pozice mě se zamlouvá velice, jo? I když třeba motor bude hlásit, že to je úplná nula. Ale ještě mě napadlo teda pro upřesnění, my jsme teďka zkoušeli ty závody, ale kdybych udělal jako bílými G5 ještě předtím, tak ti to vůbec nedovolím. Pak bych ten plán mohl zrealizovat. Mm-hmm, dobře, no a možná proto je dobře se podívat na to, jestli nemůžu G5. Přesně tak, přesně tak. To máš pravdu. Mm-hmm. No a když teď ti to seberu, tak ty plánuješ sebrat na Ečku. Na Ečku a rozbombardovat ti tu pozici. To bude dost bizarní pozice. Ne, to je dobrá pozice. Jasně, ne. To ne. To už začíná černý hrát. To dobrovolně neudělám. Jinak udělali král G1, král E7, no. Takže. Král F2. Král F2, tak. Takže stojí tahle pozice. To jsou zatím logické tahy, to je jasné, že si to... Na to G5 je určitě zásadní tah. Tam dostaneme. Dobře, kdybych šel teda král E3 a nechal si to. No, tak to ti vemu asi. Tak pešcem. Tak a teďka musím to patrný, co s tím G5. Nebo možná ani ne. Nemusím být opatrný, tu G5. A kdyby si... No a tady tě někde strašlivě vytempuju, to přece ne. No já ti strašlivě vezmu na F4. A když teď udělám C4? OK. Nevěříš mi zase, co? Ne, nevěřím ti jako vůbec. To je strašné. To prostě je to jako ten střel znáš, to je hrozná figura. No tak já ti tady vemu. No králkrát? No, Gčko se zastaví až o mantinel. Ale prosím tě, Lukáši. Trošku objektivity do toho. Tak uděláme F5. No tak to král G5. No, já tam nemám. Tam ti nalezu do té pozice. Tam mi nalezu. Prostě nemáš tak. Já nechci král D7 teďka. Sakra. Safra porte. Čel král D7. Čel král D7 a drží. A teď už... A když půjdu... Dobře, tak jenom prostě pro úplnost, když půjdu král D7, tak jak to bude? Vím, že tady máš chutky sebrat, no možná nejdřív G4. Takže... Tak já půjdu G4? Počkej, jestli teďka ještě se rozlídnem, na F6 sebrat nemůžu a... Můžeš, no. A počkej, já nemohl bych už teďka přejít do pěšcovky třeba tahem jezdec B5? Jako jenom se ptám, jo? Ale vypadalo by dobře, protože já mám spíš šance vytvořit si toho volného vzdáleného pěšce. Tady jsem to asi pokazil. Protože tam máš spoustu, máš ještě... Mně to vypadá dobře. Dvě zapasně tympa. No, tak to ne, to nemůžeš. Nemůžu ti to vzít. Pozor. No, ale jinak ztratíš na A7, no, tak zase to je něco, co jsme našli. Počkej, vysíš na F6. Počkej, ty vysíš na A7. Hele, tak pojdu. No, už uděláš F5, tak udělám kuň D6 zpátky. Tím si můžeš být jistý. A problém je, že když teďka půjdeš na E7, tak bys mohl někdy mít problém ještě s tím, že na C8 je vidlička a seberu ti na B6, zase pěšáka. To je hnusné tohle. Ty vůbec nejsi milý na mě v téhle partii.
Ne, tady to jako, já si myslím, že ten bílý tady má šance, tak možná to je remíza, ale... Tady jsme šli krále E3. Těch variant, které končí dobře pro bílý, už je tady víc, než... Než by bylo zdrávo. Přesně tak. Tak počkej, ještě tady. Já jsem po krále E3, to ještě zkusím obhájit tu myšlenku s tím G5, protože on G5 někdy může udělat. Když teda udělám král E7, já chci SF1. Teďka jsem si pokryl políčko C8. A když teď udělám C4? No tak to zkusím říct, že jsem si nějak pomohl. Čem? To jsem si ještě nerozmyslel tak dobře. Tyjo, to je nepříjemné tohle. No. Dobře. A vlastně, a když to budu teďka držet, tak provedeš ten plán s tím král B4, kuň B5? Nebo ne? Tak král D4 půjdu. No, tak já zase stojím. Teďka budu držet tuhle, jo, a teďka vlastně... A teď se beru na G5. Ty hrozíš si na G5 teďka, protože už... Pak ti to zablokuju G4 a F5, pak to teda zase provedu, no. F5 už bereš králem. I když teď bys nemusel mít problémy s kuň A8, možná tam je rozdíl. Jakože možná takhle to udělám, no, jasně. Jako je to trošku ústa, ale fakt, že teďka kuň nemůže pryč a král nemůže pryč. Protože vysí na C4 a vysí na D6. Já chápu, že z majority 3 na 1 nic neudělám. No právě. A pěšcovky budou vždycky v pohodě, protože já chodím králem přes D7 a E7. A ty tam jako nevytvoříš nic. Mhm. Možná takhle. Počkej a ještě. Je to nadějnější pokus, než asi těch 1000 pokusů, co jsem zkoušel předtím. To musíš uznat, to mi musíš nechat. Začínám zase nabírat optimismus do plachet. A po králu D7 Magnus přemýšlí, jestli teda C4 udělat nebo neudělat. Nebo odhaduje aspoň. Jo, oni jsou teda v party, myslíš. No a já vlastně G5 můžu udělat zatím kdykoliv. Jo, akorát v momentě, no. Jo. Jo, můžu. Jo, protože můžeš muset nějak zablokovat, ale musíš najít jako tu jedinou verzi, která tady bude. Protože v momentě, kdy ty uděláš G4, kdy to postavíš takhle, tak já zase budu stát na místě a počkám si, až dojdeš králem. A ty vlastně se neobjedeš bez C4, protože po králu D4 budu mít CE2 motivy. No ne, já to C4 určitě zahraju. Jo, no ale jakože tím se vlastně dostaneme do obdobné situace. Že jo, ty vlastně, ok, tak když to vrátím, tak dáme král D7. No kdyby ten černý jako chtěl rozehrát střelce po diagonále, tak vždycky musí počítat teda s tahem kuň C8, jo? A v momentě, kdy teď došel na D7, tak podle mě Magnus zahraje C4, aby to právě nedovolil. Uh-huh. A nám přišlo, že pevnost tam není, že ten bílý má teda ten plán s tím král B4 právě. A jezdec B5 a kvůli tomu právě teď zkoušíme, aby ten černý zahrál G5 a zkusil něco vytvořit. Právě my chceme mít pěšce už na G5, aby nešlo G4, G5. No a teďka mi teda ještě napadá, jestli pozice pořád stojí. Jo. Vidíme, jak je to vlastně tady, s časem. Tady v téhle pozici vlastně nemůžeš na ten plán s králem na B4, protože v momentě, kdy se dostaneš dostatečně daleko, tak já ti vezmu na F4 a udělám G5. Je to tak? Ale možná, když to ještě zkusíš vrátit, prosím tě. Ne, promiň, jenom jako to si tady proilustrovat, že po král D7, král C3, a je to takové prostě fakt Karuana, do čeho si to nalezl zase ten. Tak možná vidí jako tu jednoduchou remízu, kterou my tady přehlížíme. Myslíš, jo? Ale bych, že jo. Ale už se nám to zase tady zasekává. Já si myslím, že to skončí remízou. Tak, taky bych více dal na remízu, ale Magnus určitě nic neriskuje v téhle pozici a může to pro něho dopadnout jenom dobře.
Jo, což... No, dobře, ve smyslu, že jako může remizovat nebo vyhrát. Já šance na výhru, tak... Ne, kolik bys mu dal? Tak kurzy jsi před chvíli viděl, tak... Tak kurzy nemusí odrážet šance na výhru. Kurzy musí taky reflektovat, kolik lidí sází a jak sází. V momentě, kdy ti někdo napálí milion na Carlsenovou výhru, tak to musíš korigovat. Mně ještě napadlo, že bych obyčejně zkusil sebrat na E5 a prostě udělal G5 a G6 a pak prostě král dostal C7, C6, abys vůbec nemohl. Počkej, takže jak to říkáš? Když to bych zase mohl přeskákat koně. No, víš, že bych jednoduše sebral? Jo, tak počkej, já jenom teda jako prodemonstruju tu svoji myšlenku. Teda, sorry. Tak. To tady přehodím. Tak ještě jsem chtěl ukázat, že po krále 7, řekněme G4, G5, G3, král D7, C4, král E7, král D4, král hop, hop. Takže se tady jako převalíš. No, že teďka mám GF a G5. No, já teďka si udělám toho volného pěšce. A to je rozdíl proti tomu našemu kuň B5, že budu mít nějaké tempo navíc. Mm-hmm, to máš pravdu. Pak je moje otázka, jak to bude, když nebudeš mít pěšce na G4, ale na G3. Ale to se můžeme podívat potom. Když se beru na F6? A když se bereš na F6? Ne, počkej, v té pozici závěrečné, co jsi tam natáhl. Teďka? No, ale... To asi ne. Ti visí na D6 přece. No, beru na G5. Šiši tak. Kriste. A to neprosadíš, jich máš málo. G6? To jenom vyzkoušíme. G7? Jo, a teďka to je vlastně jedno. To je jedno. No, tak to je blbost. To udržím minimálně. Tak to můžeme vrátit. Fabián udělal SF1 v téhle pozici, ale to nic neřeší, protože po krále F2 budeme se stejně asi zpátky. Ne? Může na D3, ne? No. Už zahrál král F2. Může na D3, ale nevím, no. Co? Střes D3, král E3 je to. Ale ne. Ale tak ta cesta, co si ukázal, tak to je asi dostačující. No, ten černý prostě počkáš, ten bílý král dojde na B4 a pak dá G5. Šel zpátky na A6, jo. Šel zpátky na A6? Jo. No tak se na to můžeme ještě podívat, ne? Tak v partii šlo teda král F2, A6, král E3. No. Ne, tak za černého nemá cenu nic hledat. Nemá cenu právě, nebo má cenu, ne? On potřebuje to G5 udělat. No ale ne, tak my jsme zkoušeli, jako černému nevadí teď remizovat. Tak ne, bílý to musí nějak zlepšit, bílý bude muset udělat C4. Sorry. Aha, jasně, takže bílý udělat C4, dobře. Jo, teďka udělám to G5 a moje otázka je, jak je tahle koncovka. Když jdu prostě král E3, král E7, král D4, král D7, král C3, král E7, vlastně to můžeš mít i tak, že ten král bude v téhle pozici na D7, když bude štít. Že jo? Že vlastně můžeš jít král D3, král E7, král C3, král D7 s tím, že po král B4, GF, GF, G5, jakože nekryješ na F6. Třeba to bude rozdíl. Spíš ne. No počkej, ale nemůžu zahrát na G4, můžu G3, ne? No právě. Tahle pozice možná nemízené, protože vezmu do krále C6. No ale tady to vypadá, že... To dokonce opakují chlapci. Že se rozhodli... Tohle to hned dá za remízu. Ale možná takhle to udržím, ne? Asi jo. Protože teďka... Mělo by to být remíze. Teďka se krám nedostaneš nikam, protože mám král C5. Aha. A jinak... To musíš prostě pohybovat s těma pěštěma na tom královském křídle a nechat si zablokovat. Mm-hmm. Takže to G5 je asi celé, no. G5 je asi rezumé, že musíš udělat. A v partii už máme snad po třetí opakovanou pozici, ne? Ještě ne. No počkej. Tak já to vrátím zpátky do partie. No máme král F2, král D7. Po král D7 byla třikrát opakovaná pozice, že jo? Mm-hmm. A už nám naskočila i remíza na oficiálním webu. Takže jo, takže máme sedmou partii v řadě,
bez rezultativního výsledku. Mm-hmm. No, co té partii říkáš? No, tak jsem rád, že se potvrdila moje prognóza, že ta koncovka je úplná remíza, i když jsme se museli trošku s tím G5 snažit, než jsme to našli. Ale to je jako, že jo, aspoň jsme měli co dělat. No, přijde mi to za Carsena, že mi přijde, že se mu to zase nepovedlo těma bílýma. V tom zahájení možná neměl udělat střelec G5, měl udělat to naše věž D1. A pak prostě jsme dělali samé logické tahy a pozice vyvřela do remízy. Tak zase na začátku Robert říkal, že tam asi černý je OK, tak já myslím, že... Jasně, černý je OK všude, ale tak že prostě tohle nevypadalo, nic, že by měl karvána... Jako nic nenašli, no dobře, ano. Ale to je prostě... Ta karvána neměl žádný problém. Rozumíš, to se hrálo ve druhém kole, tohle to je sedmé kolo, tak mezi tím máš kolik dní? No, sedm? Máš 7 dní. A za 7 dní vlastně v té variantě jako Carlsenův tým nenašel nic. Mm-hmm. Tak budu muset hledat úplně někde jinde podle mě, protože v těch zahájeních, jako bych řekl očekávaných, tak tam je prostě karovaná jako vynikající. Mm-hmm. Ne, tady, no a co si myslíš teda ty o té dnešní partii? Já jsem byl docela zklamaný teda. Ne, tak začátek byl... Takhle, já bych řekl, že to byla stejně jako ta poslední partie. Začátek byl trochu zajímavý. Tam jsme řešili, jak ten bílý, jak ten černý to mají přesně zahrát. Pak nám to přineslo střední hru, kde se toho moc nestalo. A koncovku, kde se teda taky nic nedělo, ale my jsme si tady aspoň mohli pár variant vyzkoušet. Ne, tak oba dva hráli zase skvěle, nikdo žádnou chybu neudělal. Tak skvěle, hráli korektně, no. No, zítra je vlastně naše poslední komentování, ano. Tak poslední šance, aby jsme se dočkali nějakého rezultativního výsledku. To bude mít karována bílé a možná přijde konečně Sicilka z D4. Myslíš, že otevřená Sicilka? Uvidíme. No, ale právě v tom zápase s Karjakinem Carlsen pokazil osmou partii, ne? Osmou partii, takže teď bude klíčová pro jeho zápas. Přesně tak. No. Tak jo, tak vám děkujeme dneska za pozornost a těšíme se zítra ve stejný čas na stejném místě na YouTube Roberta Petr Šachy na komentář osmé partie a doufáme, že už se dočkáme rezultátu. Tak díky a dobrou noc. Jo, pěkný zbytek neděle.